Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout 1000 odběratelů. Je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat, subscribe. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě obrovská motivace pokračovat ve tvorbě videí. Moc vám všem děkuji. James Walton si Wilhelminu Dawsonovou změřil pohledem od hlavy k patě po dobu 4 sekund a pak jí vrátil její vlastní doporučující dopis. Nejste, koho jsem si objednal. Stála na nádraží Copper Creek Depot s kufrem, $12 a pouštním sluncem pálícím jí skrze kabát. 3 týdny vlakem z Bostonu. 3 týdny si říkala, že je to statečné, ne zoufalé, a teď jí muž, kterého nikdy nepotkala, vracel jako něco objednaného omylem. Za ní vlak odjel bez ní. Pak cizí muž zvedl její kufr a tiše řekl, mám lepší nabídku. Neměla tušení, že nejhorší okamžik jejího života se právě stal prvním dnem toho jediného, po kterém kdy toužila. Pokud vám kdy bylo řečeno, že nestačíte, zůstaňte s námi. Přihlaste se k odběru našeho kanálu. Sledujte tento příběh až do samého konce a napište do komentářů své město. Chci vidět, jak daleko tento příběh cestuje. Nádražní přednosta už přestal sledovat. To byla část, která Wilhelmínu ponižovala nejvíc. Ne Waltonova slova, dokonce ani jeho výraz, který byl méně krutý než prostě lhostejný. Byla to skutečnost, že ve chvíli, kdy se Walton otočil a odešel, se nádražní přednosta vrátil k třídění manifestů nákladu, jako by se nic důležitého nestalo. Jako by žena nebyla právě rozbalena a odmítnuta na veřejném nástupišti jako balík s nesprávnou adresou. Wilhelmina. Vila. Její matka jí vždy tak říkala, a toto jméno si nesla přes 2000 mil jako druhé zavazadlo. Stiskla rty a nerozplakala se. Dala si slib ve vlaku někde za Kansas City. Tiskla čelo na okenní sklo a sledovala, jak se krajina mění ze zelené na hnědou. A říkala si, ať se stane cokoliv, na veřejnosti se nerozpláčeš. V soukromí si už plakanala dost. Veřejná verze tebe je z něčeho tvrdšího. Zvedla svou cestovní tašku. Znovu ji položila, protože se jí třásly ruce. James Walton ani nečekal, zda má kam jít. Jeho dopis četla 6krát během cesty. Téměř se naučila nazpaměť 3. Ten, kde popsal svůj dům za Copper Creek, řádný dům. Napsal, s obývacím pokojem a 2 ložnicemi a výhledem na červené kopce, které jeho matka vždy milovala. V tom dopise zněl téměř laskavě, téměř jako muž schopný soucitu. Ten dopis tolikrát složila, až záhyby změkly. Sáhla do tašky a našla ho. Na chvíli se na něj podívala, pak ho upustila do prachu vedle nástupiště. Tak špatné, co? Hlas přišel zleva. Otočila se. Opíral se o vzdálený roh zdi nádraží. Vysoký muž, široký v ramenou, s kloboukem staženým dost nízko, takže v odlesku neviděla jeho tvář zřetelně. V jedné ruce držel svitek provazu a v druhé potvrzení o zásilce. A měl výraz muže, který tam stál už chvíli, zabýval se svými vlastními záležitostmi a prostě se náhodou všiml jejich. Prosím, řekla Vila. Nechtěl jsem rušit. Odlepil se od zdi, narovnal se a dotkl se okraje klobouku. Lucas Reed. Mám objednané krmivo na odpolední povoz. Jsem tu asi 40 minut. Odmlčel se. Viděl jsem, co se stalo. Vilina brada se zvedla. Pak jste viděl velmi málo. Krátká konverzace. Nic důležitého. Lucas Reed nic neřekl. Podíval se na dopis v prachu. Podíval se zpět na ní. Kam plánujete jít? Zeptal se. Ne nelaskavě, jen přímo. Byla to ta přímočarost, která ji téměř zlomila, protože na ní neměla odpověď. 3 týdny plánovala příjezd. Na toto neplánovala. Najdu si ubytování ve městě, řekla. V Copper Creek je jeden penzion. Paní Aldermanová ho vede. Účtuje si $4 týdně a nebere svobodné ženy bez doporučení od místního obyvatele. Nechal to na chvíli spočinout. Znáte někoho v Copper Creek? Vila se na něj podívala. Znala jsem Jamese Waltona. Walton vám doporučení nenapíše, řekl Lucas bez zabarvení. Ne krutě, jen fakticky, tak jak to umí jen upřímní muži. Už 2 měsíce říká lidem v Cattlemen's Association, že přijde jeho nevěsta. Teď, když je tady a on odešel, nebude chtít si na to vzpomínat. Složil potvrzení o zásilce a zastrčil si ho do náprsní kapsy. Omlouvám se, to je pravda situace. Vila se od něj odvrátila. Podívala se dolů po hlavní ulici Copper Creek na obchod s železářským zbožím, salún, úřad na zjišťování kovů, na konci kostel s křivou věží. Podívala se na $12 složených uvnitř levé rukavice. 3 týdny ubytování po $4 týdně.
To bylo vše, co měla. Musí tu být práce, řekla. Nějaká. Umím vařit. Umím účtovat. V Bostonu jsem 2 roky učila na základní škole, zastavila se. Než zemřel její otec. A peníze došly a její teta navrhla agenturu a ona si říkala, že je to příležitost. Jsem schopná mnoha věcí, dokončila. Věřím vám, řekl Lucas. Něco v jeho tónu ji donutilo se k němu znovu otočit. Posunul se o pár stop blíž, ne aby ji obtěžoval, jen se přemístil tak, aby slunce už nebylo přímo mezi nimi. Teď viděla jeho tvář jasně. Byl mladší, než očekávala z hlasu, možná 30, s čelistí, kterou bylo třeba oholit, a očima, které prováděly tiché hodnocení, které spojovala s muži, kteří dělali pečlivá rozhodnutí. Co přesně jste, pane Reed? Zeptala se. Potřebuji někoho na své ranči, řekl. Kuchařku a hospodyni. Mám 2 rančery a situaci s jídlem, která byla štědré popsat jako hrubá posledních 8 měsíců. Mohu vám nabídnout pokoj a stravu, soukromý pokoj a $3 týdně. Držela jeho pohled. Žádné podmínky kromě práce. Pokud se za měsíc rozhodnete, že to není vhodné, sám vás dovezu k autobusové zastávce. Vila ho studovala. Proč byste to nabízel ženě, kterou neznáte? Protože jste ve složité situaci bez vlastní viny, řekl. A protože skutečně potřebují pomoc. A protože poslat ženu z $12 a bez doporučení samotnou do Copper Creek mi připadá jako něco, co bych raději neudělal. Pokrčil ramenem. Nežádám vás, abyste mi věřila. Žádám vás, abyste zvážila nabídku. A kdybych řekla ne, pak smeknu klobouk a rozejdeme se. Řekl to jednoduše, jako by to byla pravda, jako by to myslel vážně. Vila se podívala na svůj kufr. Podívala se na dopis v prachu. Sehnula se a zvedla dopis. Ne, aby si ho nechala, ale protože nechat odpadky na veřejném nástupišti nebylo něco, co jí matka vychovala dělat. A jednou ho složila a zastrčila si ho do kapsy kabátu. $3 týdně, řekla. $3 týdně. Soukromý pokoj s dveřmi, které se zamykají, nezamrkal. Dnes dám na ně závoru a domácnost zvládám po svém. Nepřijímám instrukce o vaření od mužů, kteří zjevně nejedli pořádné jídlo 8 měsíců. Něco se mu pohnulo v koutku úst. Ne úplně úsměv. Dobře, v pořádku, řekla Vila. Přijdu. Lucas Reed byl muž překvapivě málo zbytečných slov, což Vila ocenila, protože ještě třídila příliš mnoho svých vlastních, než aby chtěla spravovat i jeho konverzaci. Bez obřadu převzal dodávku krmiva od řidiče povozu, naložil 2 pytle do korby svého povozu a pak zvedl její kufr, jako by vážil výrazně méně, než ve skutečnosti vážil, a zajistil ho se stejnou tichou efektivitou. Jak daleko? Zeptala se, když se usadila na sedadlo. 5 mil. Přikývla a nic víc neřekla, ani on. A po několik prvních minut jízdy byly jedinými zvuky kůň, kola a suchý arizonský vítr procházející tím, co v této části teritoria sloužilo jako keř. Byla to Vila, kdo prolomil ticho. Ne proto, že by se cítila společensky, ale proto, že existovala praktická záležitost, kterou potřebovala vyřešit. Řekl jste nádražnímu, že jsem vaše manželka. Lucas udržoval oči na silnici. Ano. Proč? Chvíli mlčel. Protože Copper Creek je malé město a drby cestují rychleji než počasí. Žena, která přijede jako nevěsta z katalogu, která byla odmítnuta a pak odešla s jiným mužem, tento příběh se píše sám a ne ve váš prospěch. Podíval se na ní šikmo. Jako moje hospodyně byste musela odpovídat na otázky pokaždé, když byste jela do města. Jako moje žena by se lidé starali o své věci. A nemyslel jste si, že byste se mě měl nejprve zeptat? Přemýšlel jsem o tom, řekl. Rozhodl jsem se. Můžete se na to zlobit. Vila zvážila. Nejsem naštvaná, řekla, což byla z velké části pravda. Poznamenávám, že jste učinil rozhodnutí ovlivňující mou pověst, aniž byste se mnou konzultoval. Máte pravdu, řekl. Měl jsem se zeptat. Omlouvám se. Nečekala omluvu. Dorazila tak čistě, bez obrany nebo kvalifikace, že na chvíli nevěděla, co s ní dělat. Dopisy Jamese Waltona nikdy neobsahovaly omluvu za nic. Jak to zvládneme, řekla, pokud se někdo zeptá přímo na naši dohodu. Myslel jsem, že to vymyslíme za pochodu. To není plán, pane Reed. Ne, souhlasil. Není. Máte lepší? Přemýšlela o tom. Řekneme, že jsme se tiše vzali v Santa Fe, že jsem přijela vlakem za vámi a před pokračováním jsme zašli k soudci míru. Je to dost vágní, aby to odradilo od dalších otázek. Lucas na chvíli stichl. To jste vymyslela rychle. Učila jsem školu, řekla. Naučíte se rychle myslet,
když se na vás 30 dětí dívá pro odpovědi. Tentokrát se koutek jeho úst pohnul zřetelněji. Santa Fe tedy. Ranč Double Air nevypadal jako majetek muže, který žil 8 měsíců bez řádné správy domácnosti. Samotná stavba byla pevná, dobře postavená. To viděla, ale zanedbání bylo všude v detailech. Kuchyňská zahrada zašla v semeno a plevel zhruba ve stejném poměru. Přední schod měl prkno, které se pod nohama nebezpečně prohýbalo. Uvnitř hlavní místnosti bylo čisto. Způsobem, jakým muž uklízí, když ví, že přijde návštěva. Povrchy otřené, předměty přemístěné spíše než zorganizované. Nahromaděné důkazy bakalářského nepořádku tlačené na okraje spíše než řešené. Stála uprostřed hlavní místnosti a pomalu se otočila o půl kruhu. Budu potřebovat úplný inventář spíže, řekla. Lukas stál ve dveřích. Jistě. A ať už momentálně platíte za zásoby ve městě, budu potřebovat polovinu přidělit na to, co budu potřebovat ze suché zelinářství do pátku. To zvládnu. Kuchyňská zahrada je zachránitelná, pokud začnu tento týden. Něco z toho je zarostlé, ale půda vypadá, zadržela se. Nebyla tu, aby redesignovala ranč. Byla tu, aby vařila a uklízela. Nejdřív se zaměřím na kuchyň. Vezměte si tolik času, kolik potřebujete, řekl. Ukážu vám pokoj. Byl to zadní pokoj mimo kuchyňskou chodbu. Malý, ale ne odpudivý. Okno směřující na východ. Rám postele s lanovou matrací a přehozem, který zažil lepší desetiletí. Zjevně provedl rychlý úklid. Na umyvadle stála nádoba na vodu, která byla ještě vlhká po vypláchnutí, a podlaha vykazovala čerstvé stopy po zametení. Dám závodu před večeří, řekl. Děkuji. Položila svou cestovní tašku na židli. Kde jsou vaši rančeři? Na jižním pastviny do soumraku. Ellie a Carson. Dobří muži. Odmlčel se. Ellie bude mít otázky. Ne vždy je klade nahlas, ale má je. Ellie ho zvládnu, řekla. Lukas se na ní na chvíli podíval. Ano, řekl. Očekávám, že ano. Ellie Marsh nebyl muž, který by rychle důvěřoval a nedělal žádné úsilí to skrývat. Bylo mu asi 50, s tváří jako opálená kůže ponechaná na slunci. A když Lukas Willu u večeře představil jako svou manželku, Ellie se na ní podíval s pečlivým hodnotícím výrazem muže, který věděl, že časová osa nesedí, a rozhodoval se, zda to má říct. Neřekl to. Místo toho vzal vidličku a snědl sušenku, kterou upekla z mouky nalezené v zadní části spíže. A po třetí sušence položil vidličku a bez zvednutí očí řekl: nejlepší sušenky, jaké jsem měl za 2 roky. Děkuji, řekla Vila. Lukas je pekl? Ne. Ellie znovu vzal vidličku. Myslel jsem si to. Carson byl mladší, možná 22, s dychtivým, lehce zaskočeným výrazem mladého muže, který se snaží zjistit, kam si má v přítomnosti ženy u stolu položit oči. Jedl rychle a 2krát jí poděkoval a téměř převrhl sklenici s vodou, když mu ji dolila. Po večeři, když se dělníci odebrali do noclehárny a Lukas seděl u stolu v hlavní místnosti a prohraboval se tím, co se zdálo být několika týdny nespracovaných papírů. Vila myla nádobí a přemýšlela o své situaci. Byla v Arizoně. Žila pod falešným jménem na ranči patřícím muži, kterého potkala toho rána. Měla $3 týdně, pokoj s brzy instalovaným zámkem a kuchyň, která bude vyžadovat vážnou pozornost. Také si uvědomila, že jedla teplé jídlo, seděla u stolu a nebyla sama. Bylo to víc, než čekala, což nebylo moc. Osušila poslední talíř, uklidila ho a šla se zeptat Lukase, kde má účetní knihy, protože pokud má spravovat tuto domácnost, udělá to řádně. Zámek byl instalován tu noc, jak bylo slíbeno. Slyšela ho na chodbě, krátké zvuky instalace, testování mechanismu. 2 klepnutí, aby věděla, že je hotovo. Žádná konverzace, žádné čekání. Ležela na úzké posteli a poslouchala, jak ranč usíná. Vzdálený zvuk dobytka, vítr, občasné skřípění stavby a myslela na Jamese Waltona, jak stojí na té platformě s jejím dopisem v ruce. Nejsi to, co jsem chtěl. Otočila se na bok a podívala se na zeď. Nebyla dost dobrá pro život, který si naplánovala. To byla prostá pravda. Smrt jejího otce ukončila její úspory. Její pozice ve škole skončila, když se nový ředitel rozhodl, že vdané ženy jsou spolehlivější než svobodné, což byla zvláštní ironie. Agentura se zdála jako praktické řešení. Waltonovi dopisy se zdály jako důkaz slušného muže. Ve všem se mýlila, ale stále tady byla. Stále dýchala. Pekla sušenky z vyčerpané spíže a už identifikovala 3 věci v kuchyňské zahradě, které by se daly oživit. A měla 4 stěny a zamčené dveře.
A jakkoliv nepravděpodobně, situaci, která nebyla katastrofou, ve které se ocitla v poledne. Není to nic, řekla si. Začni tím, co není nic. Spala lépe než za 3 týdny. Do konce prvního celého dne zcela reorganizovala kuchyň. Nebylo to tak, že by jí Lucas vedl špatně. Prostě ji nikdo neuspořádal s žádnou zvláštní logikou. Mouka vzadu, sůl na špatné polici. Litinové nádobí naskládané v konfiguraci, která vyžadovala přesunutí 4 věcí, abyste dosáhli na kus, který jste skutečně potřebovali. Vila pracovala metodicky. Všechno vyndala, zhodnotila, otřela police, než je vrátila do pořádku, který dával smysl pro skutečné vaření. Za bednou konzervovaných rajčat našla malou plechovku se skrouceným víčkem. Uvnitř byl svazek sušené rozmaríny, sáček kmínových semínek a 2 vanilkové lusky stále zabalené v papíře. Někdo je tam schoval záměrně, opatrně. Chvíli se na ně dívala, pak je položila na polici, kde je mohla najít. V poledne přišel Eli do kuchyně pro vodu a zastavil se ve dveřích. Přesunula si věci, řekl. Přeskládala jsem je, řekla. Potřebuješ něco najít? Podíval se na police. Podíval se zpět na ni. Sušená rozmarína. Ukázala, aniž by zvedla oči od cibule, kterou krájela. Horní police vpravo od okna. Dostal ji. Chvíli tam ještě stál. Lucasova matka ji tam dávala, řekl, než zemřela. Vila položila nůž. Pak se na něj podívala pořádně. Před jak dlouhou dobou? Před 4 lety. Eli jednou otočil svazkem rozmaríny v rukou. Nepřesunul jsem ji, pro případ. Pamatuji si, kam patří, řekla Vila tiše. Eli se na ní podíval s výrazem, který nebyl zcela změkčený, ale byl něčím blízkým. Jednou přikývl a odešel. Znovu vzala nůž a pokračovala v práci a nedovolila si příliš přemýšlet nad tím, že zřejmě náhodou vrátila věci tam, kde je měla mrtvá žena. Tyto účetní knihy našla ten večer. Lucas, k jeho cti, je neskrýval ani nenaznačoval, že by se měla držet dál od účtů. Prostě jí je podal, když se zeptala. A vrátil se k opravě řemínku sedla na verandě. Vzala účetní knihy ke kuchyňskému stolu a prostudovala je při světle lampy. Ranč nebyl v problémech. To bylo první, co zjistila. Lucas Reed byl opatrný muž s penězi. Jeho počty dobytka byly solidní, jeho pastevní dohody byly zdokumentované, jeho náklady na zásoby byly rozumné, ale účty domácnosti byly spletí účtenek zastrčených mezi stránkami a čísel zapsaných ve špatných sloupcích. A našla 3 měsíce duplicitních plateb kováři, protože nikdo to nekontroloval. Odnesla účetní knihu na verandu. Lucas se podíval. Už 3 měsíce platíš Hendricksům od kováře 2krát, řekla. Zíral na ní. Opravdu. Ano, ukázala mu záznamy. Celkem $14. Vzal účetní knihu, podíval se na ní. Jak si to našla za 2 hodiny? Nejdřív jsem to zorganizovala, řekla. Je snazší najít problémy, když jsou věci v pořádku. Vrátil účetní knihu. Chvíli mlčel. Promluvím s Hendricksem v pátek. Napíšu ti poznámku s podrobnostmi, aby si je nemusela pamatovat. Podíval se na ní s tím stejným opatrným, rozvážným pohledem, který jí věnoval na nádraží. Řekla si, že si učila. 2 roky. Co ještě? Přemýšlela. Můj otec byl účetní. Pomáhala jsem mu s účetními knihami od svých 14 let. Když byl nemocný, vedla jsem jeho kancelář téměř rok, než se uzdravil. Jsem schopná víc než péct sušenky, pane Reede. To vidím, řekl. Odmlčel se. Lucasi. Podívala se na něj. Omlouvám se. Pokud se máme vzít, řekl, pravděpodobně bys mi neměla říkat pane Reede. Vila to zvážila. Lucasi, řekla. Znělo jí to v ústech divně, pevně a neznámě. Lepší, řekl a vrátil se k řemínku sedla. Chvíli déle, než bylo nutné, stála na verandě. Pak vešla dovnitř. 4. ráno před snídaní šla do kuchyňské zahrady. Bylo to horší, než se zvenčí zdálo. Více zaplevelené, než původně odhadovala. Plevele se sebevědomě usadily. Půda na některých místech zhutněná z nedostatku péče. Ale pod tím byla struktura. Někdo postavil vyvýšené záhony z dobrého dřeva. Někdo tento prostor naplánoval s péčí. Klekla si a začala vytrhávat plevel. Byla v tom 20 minut, když si uvědomila, že někdo stojí na okraji zahrady. Podívala se nahoru. Lucas se 2 hrnky kávy. Jeden jí podal. Vzala si ho, sedla si na paty a pila. Káva byla lepší, než čekala. Byla silná, což ocenila. Kdo postavil záhony? Zeptala se. Moje matka, řekl. Trvalo jí 3 léta, než to bylo tak, jak chtěla. Co pěstovala? Rajčata, papriky, fazole. V dalekém rohu měla záhon sladké bazalky,
na který byla nepřiměřeně hrdá. Podíval se na dotyčný roh. To zmizelo první sezónu po její smrti. Nevěděl jsem, že ji mám ostříhat. Mohly by tam být nějaké přezimující rostliny, řekla Vila. Pokud semena opadala, než zemřela, podívám se. Mlčel. Pil kávu. Nemusíš to dělat, řekl. Zahrada nebyla součástí toho, co jsem ti nabídl. Vím, řekla. Dělám to i tak. Podívala se na něj. Je to problém? Zavrtěl hlavou. Něco se mu myhlo na tváři. Něco krátkého a nekrytého, co ještě neměla slova. Ne, řekl. To není problém, nechal jí být. Vrátila se k vytrhávání plevele a nezkoumala, proč pro ní bylo důležité oživit zahradu mrtvé ženy. Prostě dál pracovala. A někde v dalekém rohu záhonu, pod masou prorůstající trávy, našla 3 sazenice bazalky, malé, bledé, ale živé. Chvíli tam seděla s rukama v hlíně a dívala se na ně. Pak začala odstraňovat prostor kolem nich, aby mohli růst. Walton přijel na ranč 6. den. Nejprve slyšela koně, slyšela ho, pak slyšela Lucasův hlas na dvoře a pak slyšela druhý hlas, který okamžitě poznala. Položila těsto na chleba, na kterém pracovala, a zůstala stát v naprostém klidu přesně 3 sekundy. Pak si utřela ruce na zástěru a vyšla před nimi dveřmi. Walton seděl na koni. Nesestoupil, což jí něco napovědělo. Lucas stál na zemi, což jí napovědělo něco jiného. Wilhelmíno, řekl Walton, když ji uviděl. Pane Walton, řekla. Udržela hlas klidný. Přišel jsem, zastavil se. Podíval se na dům, na zahradu viditelnou z boku, na její zástěru, na Lucase. Chtěl jsem se ujistit, že jste se usadila. Usmyslela jsem se, řekla. Děkuji za vaši starost. Tato situace... Neurčitě mávl rukou směrem k ranči. Lidé ve městě si povídají. Lidé ve městě si vždycky povídají, řekla. To města dělají. Dorazila jste jako moje vyvolená. Dorazila jsem jako žena cestující sama, řekla, a její hlas zůstal zcela klidný, která byla na nádraží vrácena jako nevyhovující náklad. Co se stalo potom, je moje věc. Waltonovi se sevřela čelist. Měl jsem své důvody. Jistě, že jste měl. Podívala se na něj pevně. Doufám, že najdete to, co hledáte, pane Walton. Naschledanou. Vrátila se dovnitř. Vrátila se k těstu na chleba, zabořila do něj pěsti a dýchala. O chvíli později slyšela odjíždějící dupot. Pak slyšela Lucasovi boty na verandě, pak dveře. Jsi v pořádku? Řekl. Ano, řekla. Pak ne, pak budu. Nic jiného neřekl. Vzal si hrnek kávy, sedl si ke kuchyňskému stolu a otevřel noviny, které si přivezl z města. A zůstal v místnosti, zatímco ona pracovala s chlebem a nevěděla, jak vyjádřit, co to pro ní znamenalo. Jeho pouhá přítomnost. Nemluvil, neptal se, prostě tam byl. Takže se o to nepokusila. Tvarovala bochníky a nechala je kynout. A než byl chleba v troubě, její ruce se opět uklidnily. Už se nevrátí, řekl Lucas zpoza novin. Jak víš? Protože dostal to, pro co přišel, řekl Lucas. Přišel se podívat, jestli se trápíš. Netrápila ses. Otočil stránku. Už se nevrátí. Vila se podívala na troubu. To je tak, jak fungují takoví muži? Obvykle. Přemýšlela o tom. Děkuji, řekla, že ses nevměšoval. Položil noviny a podíval se na ní. Nepotřebovala si mě. Bylo to nejjednodušší, co jí za 6 dní řekl. A dopadlo to někde v jejím hrudníku a zůstalo tam. Tu noc, sama ve svém pokoji s tahem za závorou, Vila napsala dopis své sestřenici Margaret v Providence. Složila ho v hlavě 6 dní a snažila se najít slova, která by byla upřímná, aniž by byla znepokojující. Napsala 3 návrhy a 2 z nich spálila v plameni lampy. 3. si nechala. Zněl, nejsem tam, kde jsem očekávala, ale ani nejsem tam, kde jsem se obávala, že bych mohla skončit. Muž je slušný, víc než slušný. Myslím však, že jsem opatrná, než myslet příliš rychle. Práce je skutečná a já jsem v ní dobrá a být v něčem dobrá, i když je to těžké, je lepší než to, co jsem měla dříve. Některé dny se bojím, ale také, to je slovo, ke kterému se stále vracím, jsem zvědavá, co z toho bude, z toho, kým bych tady mohla být. Myslím, že to prozatím stačí. Myslím, že by to mohlo být i něco. Složila dopis a nadepsala ho. Položila ho vedle své tašky, aby ho mohla poslat v pátek. Stlumila lampu, ale nezhášila ji, ještě ne. Venku slyšela arizonskou noc, která byla hlučná způsobem, jakým Boston nikdy nebyl. Plná hmyzu a dálky a zvláštního ticha prostoru, které znělo hlasitěji než jakýkoliv hluk. Zvykala si na něj.
Ještě si nebyla jistá, jestli je to dobře, nebo jen nevyhnutelné, ale zvykala si. Stále byla tady a poprvé od chvíle, kdy se vlak bez ní rozjel ze stanice Copper Creek, Wilhelmina Villa Dawson si myslela, že možná, jen možná, že jí tu nechali nebyl konec něčeho. Možná to bylo, nepravděpodobně, úplný začátek. Dopis Margaret odešel v pátek a v sobotu ráno už Villa přestala čekat, až se svět zhroutí. To byl upřímný způsob, jak to říct. První 2 týdny žila s jednou rukou na klice. Ne doslova, ale způsobem, jakým se člověk drží, když očekává, že se bude muset rychle pohnout. Připravená, že si Lukas změní názor. Připravená, že se objeví nějaká podmínka, kterou nepředvídala. Připravená, že se ten aranžmá odhalí ve své skutečné podobě, o které předpokládala, že bude ošklivější, než bylo slibováno. Nestalo se. Závora zůstala na jejich dveřích. $3 se každý pátek objevily na kuchyňském stole, bez obřadu nebo komentáře. Muži snědli, co uvařila, a poděkovali, což bylo víc, než dostala na 2 ze 3 učitelských pozic, které měla v Bostonu. Začala si pořádně vybalovat kufr. Tak poznala, že se usazuje. Ne práce, ne rutina, ale moment, kdy vzala deku své matky ze cedrové výstelky na dně a položila ji na postel. Nedáte deku své matky na postel, kterou plánujete opustit. Shaw, Carson, byl první, kdo s ní skutečně promluvil. Nic významného. Začalo to otázkou, jestli umí léčit puchýř, což uměla. A pak se to nějak zvrtlo do 20minutové konverzace o Carsonově matce v Tennessee, která dělala stejný kukuřičný chléb, jaký Villa podávala ve čtvrtek. A jestli si Villa myslí, že nadmořská výška zde způsobuje, že chléb více vykyne. Moje matka říká, že nadmořská výška všechno stěžuje, řekl Carson. Natáhl si obvázanou ruku a se spokojeností se na ní podíval. Chléb, dýchání, udržení si nálady. Vaše matka zní moudře, řekla Villa. Je. Na chvíli zmlkl. Myslím, že by se vám líbila. Villa se na něj podívala. Lehce zrudl, vzal si klobouk ze stolu a rychle odešel. A ona se musela otočit k oknu, aby skryla svou tvář, protože to bylo tak dlouho, co jí někdo něco takového řekl. Něco nepředvídaného a upřímného, s čím si nevěděla rady. Eli to trvalo déle. Eli byl studií strategického ticha. Komunikoval především sklonem okraje svého klobouku a délkou svých pauz a Villa se během prvního týdne naučila číst obojí. Klobouk vzadu znamenal, že přemýšlí. Pauza delší než 4 sekundy znamenala, že má názor, o kterém se rozhoduje, zda ho sdílet. 10. dne vešel do kuchyně s kloboukem úplně vzadu a s pauzou trvající 6 sekund, než něco řekl. Máme tele v jižním výběhu, řekl. Je tam od včerejška. Lukas je ve městě na pozemkovém úřadě a Carson je na hranici pozemku. Já bych se o to postaral, ale moje ruce jsou, zvedl je. Obě ovázané od incidentu s ostnatým drátem před 2 dny. Můžu ti to říct. Co potřebuje, řekla Villa. Už si rozvazovala zástěru. Tekutiny hlavně. Nepije mléko a slábne. Musela bys. Sledoval ji, jak jde ke zadním dveřím. Nebudeš se ptát, co to obnáší. Řekl si, že mi to vysvětlíš, řekla. Začni mluvit. Telátko bylo malé, rudé, asi týden staré, s očima, které ztratily lesk a bokem, který jí selhával, když se pokusila vstát. Villa bez váhání klekla do špíny, což ji, jak poznala, překvapilo Eliho i přes jeho snahu to nedat najevo. Ženy z Bostonu, řekl si pro sebe. Co s nimi, řekla. Nic. Myslel jsem, že budeš víc. Nechte to být. Přikrčil se vedle ní, ruce bezmocné v obvazech a trpělivou specifičností muže, který to udělal 200krát, jí vysvětloval postup. Tlama telete, láhev, úhel, tlak. Tele se bránilo. Samozřejmě se bránilo. Bála se, byla nemocná a svět jí v prvním týdnu života nebyl milosrdný. Villa se držela. Mluvila na zvíře nízkým, souvislým hlasem, ne slovy přesně, jen zvukem, tím druhem věci, kterou dělala její matka, když byla Villa malá a horečnatá. Tady, řekl Eli, když se tele konečně přisálo. Nepřestávej, drž úhel. Mám ji, řekla Villa. Eli chvíli mlčel. Pak, jo, řekl. Máš? Když byla láhev prázdná a tele se složilo do rohu výběhu s nesoustředěnou spokojeností nově nakrmeného, Villa si sedla na paty a podívala se na Eliho. Přežije to? Zeptala se. Lepší šanci než před hodinou. Podíval se na Villu ustáleně. Nejsi, co jsem čekal. Co jsi čekal? Pokrčil jedním ramenem. Někdo, kdo tu bude za 3 týdny. Villa vstala a s naprostým klidem si oprášila sukni.
Ještě se na ní podívám před večeří, řekla a šla dovnitř umýt si ruce. Lucas se toho odpoledne vrátil z města s výrazem ve tváři. Začala rozpoznávat zvláštní nastavení jeho čelisti, které znamenalo, že se něco pokazilo, a on to zpracovával, než promluví. Připravila kávu. Neptala se. Seděl u kuchyňského stolu celou minutu, než něco řekl. Alderman Selling, řekl. Otočila se od sporáku. Penzion, pozemky. Obalil obě ruce kolem hrnku s kávou. Těch 300 akrů východně od mého pozemku, které hraničí s mou severní ohradou. Prodává ho komukoli, kdo tam bude první s penězi, což v tomto okrese znamená, že to bude Harlan Croft. Vila to jméno slyšela. Copper Creek byl dost malý na to, aby se jména šířila bez úvodu. Harlan Croft byl majitelem Consolidated Land Company, která kupovala pozemky na východní straně území už 2 roky. Lucas ho 2krát zmínil, pokaždé s opatrnou neutralitou muže, který si své skutečné mínění držel pod pevnou kontrolou. Co to znamená pro Double R? Zeptala se. Můj severní přístup k vodě prochází přes toto věcné břemeno, řekl. Pokud to Croft koupí, může napadnout práva na přístup. Je to neformální podání ruky s Aldermanovým otcem před 20 lety. Nic zaznamenaného na pozemkovém úřadě. Je to legální? Napadnout zavedené věcné břemeno? Lucas se na ní podíval. Záleží na tom, kdo napadá a co měl soudce k snídani. Vila si sedla naproti němu. Mluvil jsi s někým o tom, že bys to teď zaznamenal, formálně podal věcné břemeno? To jsem dneska šel na pozemkový úřad. Odmlčel se. Silas Pratt, krajský zapisovatel, říká, že k papírování je potřeba Aldermanův podpis a zaměření, což trvá minimálně 2 týdny. A Alderman už jedná s Croftem. Chvíli mlčela. Přemýšlela a věděla, že možná překračuje hranice své skutečné pozice zde, ale nemohla se podívat na problém, který viděla jasně, a předstírat, že ho nevidí. Dluží ti Alderman něco? Zeptala se. Nějakou laskavost? Nějaký dluh? Lucas se zamračil. Půjčil si ode mě loni na podzim vybavení, vrátil ho. Vrátil ho ve stejném stavu, v jakém si ho půjčil? Lucasovo zamračení se prohloubilo. Brány měly ohnutý zub. Zohlednil to? Řekl, že ano, ale neudělal to. Vila se na něj podívala. To je rozhovor s Aldermanem, který není o pozemcích. To je rozhovor o bráně a principu vrácení věcí tak, jak si je našel. A někde v tom rozhovoru zmíníš, že bys ocenil ty 2 týdny, které trvá zaměření věcného břemene, než cokoliv podepíše. Lucas na ní zíral. Nežádáš ho, aby neprodal, řekla. Žádáš ho, aby ti dal 2 týdny. To je jiný rozhovor a nic ho to nestojí. Ticho se protáhlo na 4 sekundy. 5. Na to si přišla za 30 sekund, řekl. Přišla jsem na to, zatímco se vařila káva, řekla a vstala, aby mu nalila druhou šálek. Následujícího rána jel k Aldermanovi. Vrátil se s 2 týdny. Oslava dne zakladatelů byla za 3 týdny a Vila o ní věděla hlavně proto, že jí Carson zmínil s téměř zadržovaným nadšením mladého muže, který se už několik měsíců neměl příležitost tancovat. Byla na ranči už 16 dní. Dlouho na to, aby kuchyň fungovala, aniž by o tom musela přemýšlet. Dlouho na to, aby věděla, které prkno na zadním schodu je třeba se vyhnout. Dlouho na to, aby se dozvěděla, že Lucas Reed má ve zvyku číst na verandě po večeři, že přestala se snažit nebýt klidná. Přijdeš na den zakladatelů, řekl Carson. Nebyla to úplně otázka. Pravděpodobně, řekla. Bude tanec, řekl. A paní Pollardová dělá broskvový koláč, který ti změní priority. To je velká chvála. Je to upřímná chvála, zaváhal. Bude tam hodně lidí, co se tě budou ptát na tebe. Je to, odmlčel se, malé město, dokončila. Ano, paní. Přemýšlela o tom, co Lucas řekl první den o tom, že se příběh píše sám. Tichounce konstruovala protipříběh, ne prohlášeními, jen přítomností. Být viděna v obchodě. Přikyvovat paní Aldermanové na ulici při 2 příležitostech, kdy byla ve městě. Být prostě člověkem, který se věnuje svým záležitostem, spíše než ženou s attached příběhem. Ale den zakladatelů bude jiný. Den zakladatelů bylo celé město na jednom místě. Večer našla Lucase na hranici pozemku. Den zakladatelů, řekla. Dál pracoval s drátem. Vím. Měli bychom si o tom promluvit. To taky vím. Svázal část, na které pracoval, a otočil se k ní. Lidé se s tebou budou chtít řádně seznámit. Zvláště ženy z města. Budou se tě ptát na Boston, na to, jak jsme se seznámili, zvládnu otázky, řekla. Vím, že zvládneš. O to se nebojím.
odmlčel se. Přemýšlím, jestli je pro tebe cokoliv z toho těžší, než se zdá. Být někým, kým nejsi. Upřímně o tom přemýšlela. Nejsem někdo, kým nejsem, řekla. Jsem žena na ranči v Arizoně, která spravuje domácnost. Ta část je skutečná. Okolnosti jsou komplikované. Komplikované, řekl. Slovo znělo v jeho hlase jinak. Těžší, Lukasi, řekla přímo. Souhlasila jsem s tím. Nežádám tě, abys se omlouval za situaci. Žádám tě, abys šel se mnou na den zakladatelů a řekl komukoli, kdo se zeptá, že jsme se seznámili v Santa Fe. Dlouho se na ní díval. Dobře, řekl. Dobře, řekla a vrátila se do domu. Nepřezkoumávala způsob, jakým jí srdce v posledních 3 minutách bušilo o něco rychleji než obvykle. V takovém zkoumání nebylo žádné zisku. Den před dnem zakladatelů zaklepal Eli na dveře kuchyně. Něco držel. Podívala se na to, složený kus tmavě modré látky, měkký stářím. Byla to Eleanorina, řekl. Lukasova matka. Nosila ji na den zakladatelů rok předtím, než onemocněla. Otočil to v rukou. Lukas neví, že jsem si to nechal, když bylo ostatní vyklizeno. Myslel jsem, že... Nevím, co jsem si myslel. Podal to. Vila se na to podívala, na něj. Eli, je to jen šál, řekl drsně. Večery jsou tady chladné i v létě. Praktické. Vzala si to od něj. Byla to krásná, sytě modrá vlna, měkká a dobře vyrobená. Děkuji, řekla tiše. Jednou kývl, klobouk už mířil ke dveřím. Nic do toho nehledej, řekl a odešel. Chvíli tam stála s Eleanoriným šálem v ruce. Pak ho opatrně složila a položila na židli na zítra. Den zakladatelů byl hlučný a přeplněný a voněl kouřem, smaženým chlebem a koňmi a Vila se do něj vplétla vedle Lukase Reeda v matčině šálu a poprvé od Bostonu pocítila něco blízkého příslušnosti. Ještě ne úplně, ještě ne, ale blízko. Úvodní představení přišla rychle, příliš rychle, jako vlna. Reverend a paní Holtovi, rodina Pollardových, jejichž broskvový koláč Carson nepřechválil. Doktor Ambrose a jeho žena Clara, která Vilině ruce stiskla pevně, jako žena, která očekává, že ostatní ženy budou mít názory a tyto názory uznává. Majitel obchodu s krmivy. Učitelka, slečna Averiová, které bylo 24 let a měla bystré oči, a podívala se na Vilu s komplikovaným výrazem mladé ženy, která v jiné ženě poznává volby, které ještě neučinila. Jak se vám líbí Arizona? Zeptala se Clara Ambrose, stále s rukou Vilu. Myslím, že je větší, než jsem čekala, řekla Vila, a ochotnější mě překvapovat. Clara se upřímně zasmála. To je nejlepší popis, jaký jsem kdy slyšela. Podívala se na Lukase. Kde jste ji schovával? Na ranči, řekl Lukas. Většinou. Nenechávejte ji tam venku, řekla Clara pevně. Potřebujeme v tomto městě ženy s rozumem. Máme jich nedostatek. Vila se přes Clarino rameno setkala s Lukasovýma očima. Něco rychlého mezi nimi problesklo. Sdílená pobavení. Takové, které nepotřebuje slova. Takové, které naznačuje sdílený jazyk, který se teprve tvoří. Odvrátila zrak jako první. Ted. Walton tam byl, očekávala to. Bylo to malé město. Řekla si, že to očekávala, ale skutečný pohled na něj napříč přeplněným prostorem stále nepříjemně ovlivňoval její tep a tak se donutila dýchat. Stál se ženou mladší než Vila, s hnědými vlasy, s opatrným výrazem někoho, kdo se snaží udělat dobrý dojem. Stála blízko Waltona způsobem, jakým to dělá někdo, kdo chce vypadat uvolněně a úplně tak nevypadá. Nedělej to, řekl Lukas tiše u jejího ramene. Otočila se, aby se na něj podívala. Nedělat co? Nedělat to, co dělá tvůj obličej. Co dělá můj obličej? Počítá, řekl. Cokoliv počítáš, nestojí to za to. Otočila se zpět do místnosti. Walton ji viděl. Jeho oči prošly po ní, pak na Lukase a pak se odvrátili s cílenou rozhodností muže, který se rozhodl pro strategii agresivního neuznávání. Nepočím, řekla Vila. Pozoruji. Rozdíl je v tom, že pozorování nemá žádnou akci. Otočila se, aby přijala sklenici limonády od Carsona, který se jí nápomocně zhmotnil u lokte. Přivedl někoho. Říká se, že dvoří dívku Henryovou, řekl Carson, a pak se trochu zděsil sám sebe, že nabídl nechtěnou drbnu. Pohybovala se prostorem, mluvila s lidmi, zvládala představení s tím, co považovala za rozumnou kompetenci, a pak se na ní hluk a těla a nahromaděná tíha předstírání normálnosti po dobu 3 hodin natlačili způsobem, který nepředvídala, a ona se ocitla na okraji věcí,
téměř bez vlastního rozhodnutí. Podal jí sklenici vody. Stál vedle ní bez mluvení. Jsem v pořádku, řekla. Vím, řekl. Jen jsem potřebovala chvilku. Vezmi si tu chvilku. Vypila vodu. Hluk davu se tlačil a ustupoval. Uvědomila si, že Lucas stojí dost blízko, aby cítila jeho teplo, což byl specifický detail, který si její mysl v tu chvíli vybrala k zaznamenání, což bylo neužitečné. Máš na sobě její šál, řekl. Znehybnila. Eli, řekla. Řekl mi, že ti ho dal. Lucasův hlas byl opatrný, tichý. Nedává věci pryč. Nechal si ho 3 roky. Nevěděla, co na to říct. Podívala se na okraj modré látky, kde spočíval na její paži. Vrátím ho, pokud... Ne, řekl Lucas. To není ne. Jsem rád, že to udělal. Odmlčel se. Měla by se jí líbit. Byla to ta samá věc, kterou Carson řekl z úplně jiného směru a něco s ní udělalo, na co nebyla připravená. Přitiskla rty k sobě a podívala se na dav. To je 2krát za 2 týdny, co mi to někdo řekl. Podařilo se jí říct. Jsme opakující se banda, řekl. Vydala zvuk, který byl téměř smích. Podíval se na ní a ona se podívala na něj a stáli blízko u sebe na okraji slavnosti ke dni zakladatelů v Copper Creek v Arizoně. A něco se mezi nimi posunulo. Něco tichého a významného a zatím nepojmenovaného. Walton si vybral ten okamžik, aby přistoupil. Viděla ho přicházet. Udržela svůj výraz klidný. Cítila, jak to Lucas také zaregistroval. Cítila malé posunutí v jeho postoji. Nic agresivního, jen přítomný, ostražitý. Wilhelmino, řekl Walton. Podíval se na Lucase. Reed. Walton, řekl Lucas. Chtěl jsem. Walton se zastavil. Zdálo se, že si naplánoval úvodní větu a pak dorazil a zjistil, že situace je jiná, než si představoval. Vila stála uvolněně. Lucas vedle ní. Šál. Ať už chtěl říct cokoliv, bylo to zarámováno kolem jiné verze jí. Vypadáš dobře, řekl nakonec. Jsem, řekla. Ranč ti sluší. Sluší. Znovu se podíval na Lucase. Něco mu přeběhlo přes tvář. Specifický výraz muže, který se rozhodl, že jeho rozhodnutí bylo správné a dívá se na důkazy, které naznačují opak. Stáhl čelist. Jednal jsem na stanici ukvapeně, řekl jí. Chci, abys to věděla. Celý dav byl asi 8 stop daleko. Nikdo neposlouchal. Nezáleželo na tom. Ano, řekla. Jednal, kdybych měl více času k panu Waltonovi. Udržela svůj hlas naprosto klidný. Cením si toho, že to říkáte. A přeji vám a slečně Henryové všechno dobré. Opravdu. Držela jeho pohled. Ale teď bych se ráda vrátila ke svému manželovi. Walton se naposledy podíval na Lucase. Pak jednou kývl a odešel. Vila se nedívala, jak odchází. Můj manžel, řekl Lucas po chvíli. Domluvili jsme se na Santa Fe. Ano, řekla. Domluvili. Byl tichý. Jsi v pořádku? Upřímně přemýšlela o otázce. Ano, řekla. A pak, protože to byla pravda, víc, než jsem čekala. Nabídl jí paži, aby ji odvedl zpět do davu. Přijala ji. A jestli její ruka spočívala na jeho paži déle, než bylo nezbytně nutné, jakmile se znovu ocitli mezi lidmi, rozhodla se, že to byla prostě matematika situace. Být 2 lidé, kteří hrají roli, která se v těch nejmenších okamžicích začala méně podobat hraní a více něčemu jinému. Něčemu, co ještě nemělo jméno. Něčemu, co nebyla připravena pojmenovat. Ale něčemu, co tam bylo nezaměnitelně jako sazenice bazalky v rohu zanedbané zahrady. Malé a bledé a tvrdohlavě tiše živé. Průzkum věcného břemene dopadl čistě. Lucas jel na pozemkový úřad 14. den lhůty Aldermanovy milosti s papíry, které mu Vila pomohla zorganizovat. Každý odkaz na původní dohodu o podání ruky. 2 dopisy od sousedních farmářů potvrzující, že přístup k vodě byl v nepřetržitém užívání a časová osa, kterou z rančových knížek rekonstruovala zpět o 11 let. Silas Pratt se podíval na hromádku, podíval se na Lucase a řekl, že to bylo nejorganizovanější podání, které za 3 roky zpracoval. Alderman podepsal. Věcné břemeno bylo zapsáno v úterý ráno a Lucas se toho večera vrátil domů a bez slova položil na kuchyňský stůl papírový sáček. Uvnitř byly 2 citrony, drahé, nepraktické, zjevně koupené v místním obchodě za cenu, která nedávala smysl pro pracující ranč, a poznámka, která zněla jen na koláč, o kterém jste se zmínila. Vila se na citrony dlouho dívala. Pak udělala koláč a o citronech nic neřekla a Lucas snědl 2 porce a prohlásil to za nejlepší věc, co z té kuchyně vyšlo.
což Eli okamžitě zpochybnil ve prospěch sušenek, což se stalo 10minutovou argumentací, kterou Carson s velkou vážností rozhodoval a Vila seděla na svém konci stolu a myslela si, tohle jsem nevěděla, že hledám. To taky neřekla. Velmi dobře se naučila neříkat věci. Krádeže dobytka začaly ve středu. Nebo spíše, dozvěděli se o nich ve středu, což znamenalo, že se to pravděpodobně dělo déle. Carson přišel z jižního pastviny s čísly, která neseděla, a Lucas šel ověřit a vrátil se s tak napjatou čelistí, že Vila viděla svaly pracovat z druhé strany místnosti. Kolik? Řekla. 11 kusů potvrzeno. Sundal si klobouk a položil ho na stůl. Mohlo být víc. Počet v dalším úseku byl spackaný. Měl jsem to zjistit dříve. Nemůžeš spočítat každý kus každý den, řekla. Můžu počítat lépe, než jsem počítal. Sedl si. Znovu vstal. Sedl si. Byl to muž, který zpracovával problémy pohybem a právě teď neměl kam se pohnout. Stopy vedou na sever k pozemkové hranici Croftovi. Podívala se na něj. Myslíš, že je to Croft? Myslím, že načasování je zajímavé, řekl opatrně. Věcné břemeno zapsáno před 2 týdny. Teď tohle. To není důkaz. Ne, řekl. Není. Položil obě ruce na plocho na stůl. Musím dnes večer vyjet s Eli a zkontrolovat severní plot. Budu zpátky ráno. A Carson? Carson zůstává tady. Podíval se jí přímo do očí. Dům budeš mít sama. Neočekávám žádné potíže, ale chci, abys věděla, kde je ta puška. Věděla, kde je puška od 3. dne. Také 4. den ji vzala na zadní pole a 2krát z ní vystřelila, aby pochopila, jak se ovládá, což byla skutečnost, kterou dobrovolně nezdělila. Vím, kde je, řekla. Na chvíli se jí zadíval do očí. Závor na tvých dveřích. Lucasi. Udržela hlas klidný. Jdi najít svůj dobytek. Dům zvládnu já. Odešel. Dům byl hlasitější, když v něm nebyl. To bylo to, co nečekala. Neuvědomila si, jak moc nočního ticha ranče interpretovala skrze vědomí, že je poblíž, dokud tam nebyl. Ty samé zvuky, dobytek, vítr, usazování budovy měly jinou kvalitu, když byla v budově jediná. Nešla spát, dokončila opravy, které odkládala a zkontrolovala inventář spíše za týden a napsala 3 dopisy, které chtěla napsat. A někdy po půlnoci si uvařila šálek čaje a sedla si ke kuchyňskému stolu s lampou stlumenou a dovolila si myslet na věci, které si během dne obvykle držela od těla. Myslela na Lucase, jak stojí na okraji dne zakladatelů s nataženou paží. Myslela na citróny. Myslela na to, jak jí jednou řekl, že ho nepotřebuje, aby zasahoval a jak se to v ní usadilo jinak, než jakýkoliv kompliment, který dostala za posledních 5 let. Myslela na to, co jí Klára Ambroziová řekla minulý týden, když se náhodou setkali v obchodě s látkami. Ten muž drží tuto zemi pohromadě pomocí drátěného pletiva a tvrdohlavosti od té doby, co mu zemřela matka. Je pozoruhodné, co dokáže dobré jídlo a někdo, s kým si lze promluvit. Klára to řekla lehce. Vila to nesla těžce. Nevěděla, co dělá. Věděla, jaké je uspořádání. Byla hospodyně s fikcí vrstvenou přes její situaci pro ochranu. To věděla jasně. Věděla také, že fikce se začala na okrajích tenčit. Ne proto, že by veřejně selhávala, ale proto, že pro ní bylo těžší cítit hranici mezi tím, co bylo konstruované, a tím, co bylo skutečné. Stále seděla u stolu, když v 5 hodin ráno slyšela koně na dvoře. Byla na nohou dřív, než se rozhodla pohnout. Byl to Lucas, jen Lucas. Eli zůstal na hranici plotu, aby sledoval stopu dál na sever. Lucas přišel s nánosy suchého bláta na botách a výrazem muže, který byl celou noc vzhůru a našel to, čeho se obával. Dalších 7 kusů, řekl. Severní plot má přeříznutý úsek. Čistý řez drátěnými kleštěmi. Ne zlomení. To je úmyslné, řekla. To je záměrné, souhlasil. Dali jsme kávu. Dali jsme chleba na stůl z minulé noci. Sedl si a jedl a pil mlčky a ona si sedla naproti němu a nenaplňovala ticho hlukem, protože se naučila, že v klidu lépe myslí. A myšlenky, které právě zpracovával, byly důležité. Nakonec řekl, potřebuji si promluvit se šerifem. Tomem Brixem. S Brixem jsem se jednou krátce setkala na dni zakladatelů. Opatrný muž, politicky opatrný. Je pravděpodobné, že na tom něco podnikne? Podá hlášení. Lucas sevřel hrnek oběma rukama. Zda podnikne něco dál, záleží na tom, zda přijde tlak z Croftovy strany. Je pravděpodobné, že přijde. Lucas se na ní podíval. Croft vlastní 2 domy na hlavní ulici a má papíry na obchod s krmivem. S Brixem se rozumí.
Jaké porozumění? To, které se nezapisuje. Vila se na chvíli odmlčela. Doktor Ambrose, řekla. A reverend Holt a rodina Pollardových. To jsou lidé v tomto městě, kteří nic nedluží Croftovi. Ano, kdyby se vám něco stalo v Double Air, chtěli by o tom vědět. Nežádám o milost. Nenavrhuji milost. Řekla ostřeji, než zamýšlela. Srovnala hlas. Navrhuji, že osamělí muži tyto bitvy prohrávají a spojení muži ne. A vy máte v tomto okrese více spojení, než jste se obtěžoval použít. Podíval se na ní upřeně. Když jste na to přišla? Přibližně 36 hodin po mém příjezdu, řekla. Když jsem si uvědomila, že Ellie a Carson by pro vás udělali cokoliv a vy jste je nikdy nežádal, aby udělali cokoliv jiného než práci na ranči. Lucas se na dlouhou chvíli odmlčel. Venku začínalo ráno. Poznala to podle kvality světla pod dveřmi. Nakonec řekl, můj otec si všechno řešil sám. Tak vedl Double Air. Jak to dopadlo? Řekla. Vyšlo to tvrději, než zamýšlela. Viděla, že to dopadlo. Začala se omlouvat. Zemřel v dluzích, řekl Lucas tiše. Sucho vzalo stádo, banka vzala pozemky. Poslední 2 roky je stavěl zpět a téměř ho to zabilo. Podíval se na stůl. Proto mi zahrada mé matky něco znamená. Pokračovala, když šlo všechno ostatní pryč. Také nikoho nežádala o pomoc. A stejně zemřela, řekla Vila velmi jemně. Podíval se na ní. Omlouvám se, řekla. To byla pravda, řekl. To byla pravda. Znovu se odmlčel. Co navrhujete? Položila ruce na plocho na stůl. Řekněte lidem, co se děje. Ne jako stížnost, jako informace. Dejte tomuto městu vědět, že někdo řeže ploty na Double R a dobytek odchází ze severního konce směrem k Croftově půdě. Nechte je, aby si vytvořili vlastní názory. A pokud Briggs nejedná, pak nepotřebujete Briggse, řekla. Potřebujete právníka, který zná pozemkové právo v tomto teritoriu a potřebujete, aby vaši sousedé věnovali pozornost a potřebujete dokumentaci každé hlavy, která zmizí s daty a souřadnicemi. Setkala se s jeho pohledem. Mohu se postarat o dokumentaci. Už to dělám. Začala jsem s deníkem, když jste mi řekl o prvním počtu. Zíral na ní. Začala jste s deníkem? Před 2 týdny, řekla. Nic jsem neřekla, protože jsem vás nechtěla znepokojovat kvůli číslům, která mohla být chybou v počítání. Díval se na ní tak dlouho, že si uvědomila specifickou kvalitu jeho pozornosti. Tentokrát ne hodnocení, ne ten opatrný měřící pohled, který od něj dostala na nádraží. Něco jiného. Něco, pod čím byla teplo. Vilo? Řekl. Ne, řekla rychle. Chystala jsem se poděkovat. Odvrátila se. Ach, ticho, prosím. Jméno právníka bylo Thomas Greer a přijel z Tucsonu čtvrtečním dostavníkem, protože Clara Ambrose mu napsala osobně a protože Lucas konečně a s jistými potížemi požádal o pomoc. Vila mu uvařila oběd a zúčastnila se schůzky, ke které se Greer nevyjádřil. Clara ho zjevně informovala a dělala si poznámky o všem, co řekl. Greer byl 60 precizní, s tou zvláštní stručností jazyka, která patří mužům placeným za složitost toho, co říkají, spíše než za množství. Prošel její deníkovou dokumentaci a 4 minuty nemluvil. To je důkladné, řekl. Je to kompletní, řekla. Je rozdíl. Podíval se od deníku. Podíval se na Lucase. Kde jste ji našel? Na nádraží, řekl Lucas. Greer se na ně krátce podíval a pak se vrátil k deníku. Máte zde dost na zahájení občanskoprávní žaloby proti neznámým stranám pro krádež dobytka. Tím se to zaznamená. V kombinaci s podáním věcného břemene. Poklepal na stránku. Někdo se snaží, aby tento ranč byl neudržitelný. Otázkou je, zda to dělají s dostatkem otisků prstů, aby se to dokázalo. Existuje způsob, jak to zjistit? Zeptala se Vila. Potřebovali byste někoho na Croftově straně, kdo by byl ochoten mluvit? Řekl Greer. Tyto operace neběží na jednom muži. Jsou tam najatí dělníci, jsou tam prostředníci. Položil deník. Někdo vždycky něco ví, co by raději nedržel. Poté, co Greer odešel, Ellie přišel najít Lucase v hlavní místnosti. Je tam muž? Řekl Ellie. Lucas se podíval nahoru. Jeden z Croftových jezdů, Tom Pickett. Byl na Double R před 2 sezónami, než ho Croft odvedl. Ellieho klobouk byl skloněn dozadu. Pije v salúnu 3 noci v řadě. Muž, který pije 3 noci v řadě, buď má peníze, které slaví, nebo problémy, kterým se snaží předejít. Lucas a Vila se na sebe podívali. To, řekla Vila, je užitečná informace. O chvíli dříve se nemělo jít do salúnu. To bylo pochopeno bez toho, aby to bylo řečeno. Ale také, a to bylo stejně pochopeno, byť řečeno ještě méně,
Nebyla ten typ ženy, která sedí v kuchyni, zatímco se něco důležitého děje 200 yardů po cestě. Udělala to, že šla do obchodu s potravinami, který byl vedle salúnu, a vzala si o něco déle, než bylo nutné na nákupy, a vrátila se kolem bočního vchodu salúnu v přesný okamžik, kdy ho Lucas a Eli opouštěli. Lucas ji viděl. Nic neřekl. Vstoupil vedle ní a čekal, dokud nebyli blok od sebe. Pickett mluvil, řekl. Pokračovala v chůzi. Co řekl? Není to on, kdo provozuje operaci. Najal si ho muž jménem Delacourt, vedoucí Croftova ranče, aby přeřízl plot a přesunul dobytek do ohrady na nejsevernější části. Croftovo jméno se nikdy přímo neobjeví. Jeho hlas byl kontrolovaný. Těsně kontrolovaný. Nikdy se přímo neobjeví, ale Delacourt hlásí Croftovi. Každý na tom pozemku hlásí Croftovi. Řekne tohle Pickett Greerovi? Lucas se odmlčel. Možná. Bojí se. Nevěděl plný rozsah, když ho Delacourt najal, a teď je v tom tak hluboko, že odejít se zdá nebezpečné. Potřebuje cítit, že jít směrem k něčemu je bezpečnější, než odejít od něj. Vila řekla. Greer s ním může mluvit o tom. Není to právní otázka, řekla. Je to lidská otázka. Bojí se. Někdo s ním musí posedět a vysvětlit mu, že strana, na které je právě teď, je nebezpečnější než alternativa. Odmlčela se. To mohu udělat. Lucas se zastavil. Willow, učila jsem 2 roky ve škole, řekla. Předtím jsem 2 roky seděla s otcem během jeho nemoci a řešila všechny obtížné rozhovory, které nemohl vést. Vím, jak sedět s někým, kdo se bojí, a pomoci mu rozhodnout se. Podívala se na něj přímo. Nežádám tě, abys mě tam poslal samotnou. Říkám, že mohu pomoci. Podíval se na ní. Opětovala jeho pohled. Ulice byla kolem nich v polovině dopoledne tichá, většina města zaneprázdněna svými vlastními záležitostmi. Pátek, řekl. Greer se v pátek vrátí. Zeptám se ho, jestli si myslí, že je to užitečné. Zeptej se ho, řekla a znovu se dala do chůze. Dohnal ji 3 kroky. Měla si být v obchodě s potravinami. Byla jsem v obchodě s potravinami, řekla. Také procházím kolem věcí cestou zpět k povozu. Ticho. Slyšela jsi něco? Skrz zeď salúnu? Podívala se na něj z boku. Jsem schopna zdrženlivosti, Lucasi. Začínám věřit, že to není pravda, řekl, a ona slyšela opatrný pobavený tón pod tím a neodvrátila se, protože kdyby se na něj právě teď podívala, nebyla si jistá, co by její tvář udělala. Přišel pátek. S ním přišel Greer. Pickett souhlasil s formálním prohlášením, podmíněným určitými ochranami, které Greer popsal s precizním jazykem muže, který to už dělal. Nebylo to všechno. Byl to účet jednoho muže, který obvinil předáka s Croftovým jménem stále ještě o 1 vrstvu vzdáleně. Ale bylo to něco. Byl to první prasklina ve struktuře, kterou Croft budoval. A pak, 2 hodiny poté, co Greer odešel s Pickettovým prohlášením ve své brašně, přišel Harlan Croft do Double Air. Přišel bez obřadu, jen kůň a jeho vlastní přítomnost, která byla značná. Bylo mu 55, stavěný těžce s tou zvláštní jistotou muže, který vyhrál většinu sporů, které měl. Přivázal koně k zábradlí a zaklepal na dveře, jako by je vlastnil, což Vila, jak se domnívala, byl přesně ten pocit, který chtěl vyjádřit. Otevřela dveře. Podíval se na ní s plochým hodnocením muže, který katalogizuje neočekávanou proměnnou. Jsem tady, abych viděl Lucase Reeda, řekl. Dám mu vědět, že jste tady, řekla a nechala Crofta na verandě. Lucas přišel ke dveřím. Zůstala v hlavní místnosti mimo dohled, ale ne mimo doslech, a neomlouvala se za to. Reede, řekl Croft. Rozumím, že máte problémy s dobytkem. Mám, řekl Lucas. Nešťastná věc. Toto teritorium přitahuje určitý element. Croftův hlas byl hladký, rozumný. Hlas muže, který tak dlouho cvičil rozumnost, až to působilo jako zbraň. Chtěl jsem nabídnout, pokud by moje operace mohla cokoliv pomoci. Moji muži pokrývají hodně půdy na severním úseku. Oceňuji nabídku, řekl Lucas. Samozřejmě. Ticho. Také jsem chtěl zmínit Aldermanovu půdu, pozemek, o kterém jsme diskutovali. Rozumím, že otázka věcného břemene byla vyřešena. Chci, abyste věděl, že nemám zájem komplikovat váš přístup k vodě. Nikdy jsem neměl. Dobré vědět, řekl Lucas. Myslím, že by sousedé měli spolupracovat, řekl Croft. Myslím, že v tomto teritoriu je dostatek půdy pro všechny. Co se mi nelíbí, je nepochopení mezi muži, kteří by mohli pracovat stejným směrem. Vila stiskla rty. Jakým směrem? Zeptal se Lucas. Pokrok, řekl Croft jednoduše.
Růst. Tato hrabství se v příští dekádě výrazně rozšíří. Muži, kteří budou vlastnit významné pozemky, až se to stane, budou ve velmi pohodlné pozici. Ticho. Akviziuju, konsoliduju. Byl bych ochoten diskutovat o partnerských dohodách s nemovitostí, jako je Double R, formální, vzájemně výhodné. Dlouhé ticho. Přemýšlím o tom, řekl Lucas. Samozřejmě. Slyšela úsměv v tom. Žádná naléhavost, jen něco k zamyšlení. Kroky na verandě. Pozdravujte svou ženu. Kůň odešel. Lucas vešel dovnitř. Podíval se na vilu. Ví o Piketovi, řekla. Ví o Piketovi, souhlasil Lucas. Přišel, aby udělal nabídku, než se prohlášení pro něj stane problémem. Pokud jste jeho partner, máte důvody, proč nepokračovat ve stížnosti. Přesně tak. Přemýšlíš o tom? Podíval se na ní s výrazem, který byl téměř uražený. Ne. Dobře. Otočila se zpět do kuchyně. Večeře za hodinu. Vilo. Zastavila se. Nedovolím, aby o tento ranč přišel, řekl Lucas. Chci, abys to věděla, ať udělá cokoliv dalšího. Otočila se. Stál uprostřed místnosti s rukama u boků a s výrazem muže, který říká jedno a myslí několik dalších věcí. A ona pochopila, že to naprosto rozumí, protože to samé dělala 5 týdnů. Vím, řekla. Jen jsem. Zastavil se, zkusil to znovu. Chtěl jsem, abys to věděla. Podívala se na něj na okamžik. Podívala se na muže, který jí vzal kufr na nádraží a 5 mil jí v tichosti vezl a dal jí na dveře petlici a přinesl jí citróny bez praktického důvodu a stál na okraji davu a nabídl jí ruku. Lucasi, řekla. Nikam nejdu, přikývl. Jednou, tak jak přikývne, když se něco usadí, co v sobě nosil, aniž by o tom věděl. Vrátila se do kuchyně. Několik dalších minut si zaměstnávala ruce a soustředila se na chleba, který dělala. A nemyslela na výraz v jeho tváři. Nebo ne moc, nebo ne tolik, kolik by chtěla. Venku se snášel arizonský večer se svou specifickou kvalitou světla a vzdálenosti a tvrdohlavosti a někde na jihu, v Penu, se malinké rudé tele, které mělo jméno. Teď, ačkoliv mu žádné oficiálně nepřiřkli, ale všichni jí říkali Penny, se bez pomoci večer krmilo. Malé věci, skutečné věci. Věci, které se tiše a bez dovolení začaly cítit jako její. Greer podal občanskoprávní žalobu v pondělí a do středy o ní věděl celý okres. To byl ten případ s malými městy. Informace necestovaly, detonovaly. Vila byla ve středu odpoledne v obchodě s látkami, když uslyšela 2 ženy za sebou u pultu, jak probírají Reedovu žalobu proti neznámým stranám s tím zvláštním potěšením lidí, kteří se zabývají příběhem, který jim připadá uspokojivý. Koupila mouku a sůl a nic neřekla, ale vrátila se k povozu s jasným pocitem, že se v atmosféře Copper Creek něco změnilo a ještě si nebyla jistá, jakým směrem se to usadí. Lucas byl klidný. To byl jeho způsob. Nebezpečí zpracovával tiše, tak jako dobrý kůň vyhodnotí situaci, aniž by se lekl. A ve středu večer jí řekl, že klid je správný postoj, bez ohledu na to, co Croft udělá dál. Bude se bránit, řekl Lucas. Není to muž, který by výzvu přijal bez odpovědi. Jak vypadá odpověď pro muže jako Croft, zeptala se. Nátlak. Na lidi kolem mě. Podíval se jí přímo do očí. Možná na tebe. Jaký nátlak? Pověst, řeči. Neodvrátil pohled. Jsi nejviditelnější část mého života, ke které se může dostat. Upřímně o tom přemýšlela. Přemýšlela o tom, z čeho se její pověst skutečně skládá. O fikci vrstvené na skutečné situaci. O příběhu o Santa Fe, který držel pohromadě, protože se na něj ještě nikdo dostatečně netlačil. Přemýšlela o tom, co by se stalo, kdyby se na něj někdo zatlačil. Ať si mluví, řekla. Vilo, Lucasi. Přišla jsem do tohoto města jako žena, která byla odmítnuta na veřejné platformě. Moje pověst začala z deficitu. Cokoliv o mě Croft říká, nemůže být horší než to, co už bylo řečeno na té stanici. A to jsem přežila. Setkala se s jeho očima. Nedělej si o mě starosti. Dělej si starosti o právní případ. Dlouze se na ní díval. Jsi ta nejméně znepokojující osoba, kterou znám, řekl. A to mě znepokojuje víc než cokoliv jiného. Téměř se usmála. To je téměř kompliment. Měl to být kompliment, řekl a vrátil se ke svým papírům. A Vila se obrátila k nádobí a soukromně si dovolila tu malou věc, která se jí už týdny děla v hrudi, kdykoliv s ní takto mluvil. Nátlak přišel ve čtvrtek, ne aby ublížil Carsonovi. Přišel na polední jídlo s výrazem ve tváři,
který se naučila číst, zvláštní výraz mladého muže, který nesl něco, co si nebyl jistý, jak odložit. Snědl polovinu jídla, pohyboval s ním, nakonec odložil vidličku. Někdo se mnou dnes ráno ve městě mluvil, řekl. Jeden z Croftových mužů, Mullins. Možná jste ho viděl na Founders Day, velký chlap v červené vestě. Lucas se podíval od konce stolu. Řekl, že mi chtěl dát přátelské informace, pokračoval Carson. Řekl to, jako by ta fráze chutnala špatně. Řekl, že se šíří pověsti o paní Reedové, o tom, jak se s Lucasem poznali. Řekl, že někteří lidé říkali, že to manželství není. Zarazil se. Není legální. U stolu nastalo ticho. Ellieho klobouk se naklonil dozadu. Vila položila svou šálek kávy. Co jsi řekl? Zeptal se Lucas. Jeho hlas byl velmi klidný. Řekl jsem mu, že je vítán, aby to řekl vám do tváře, řekl Carson. A pak jsem odešel. Podíval se na Vilu. Omlouvám se, madam. Myslel jsem, že byste to měla vědět. Udělala jste naprosto správně, řekla Vila. Její hlas byl pevný. Její ruce pod stolem nebyly. Děkuji, že jste nám to řekl. Poté, co se muži vrátili ven, seděli ona a Lucas u stolu. Začíná to, řekla. Ano. Pokud někdo podá formální výzvu manželství k našemu k dohodě, co se stane právně? Lucas na chvíli zmlkl. V tomto teritoriu má manželství podle zvykového práva nárok, pokud se obě strany prezentují jako manželé. To jsme udělali, odmlčel se. Ale pokud někdo trvá na dokumentaci a žádná dokumentace neexistuje, řekla. Ne, protože neexistovalo žádné Santa Fe. Ne, seděli s tím. Venku slyšela Ellieho a Carsona u plotu. Běžné zvuky ranče se točily kolem problému, který nebyl vůbec běžný. Můžeme to napravit, řekl Lucas tiše ke stolu. Podívala se na něj. Ještě chvíli se díval na stůl, pak na ní. Nežádám tě, abys udělala něco, co nechceš, řekl. Chci, aby to bylo jasné. Říkám, že existuje praktické řešení a dávám ho na stůl. Můžeš říct ne. Srdce jí dělalo něco, co si v tu chvíli nemohla dovolit přiznat. Mluvíš o skutečném manželství. Mluvím o tom, že půjdeme k reverendu Holtovi a uděláme z toho, co předstíráme, že máme, něco, co obstojí u soudu. Držela jeho pohled. Pro ranč. Pro tvou ochranu. Pro právní případ proti Croftovi, protože zpochybňované manželství mu dá právníkům něco, na čem mohou pracovat. Odmlčel se. To jsou praktické důvody. Jsou, řekla. Mohou existovat i jiné důvody, řekl. Ale nebudu je dávat na stůl, pokud je tam nechceš. Podívala se na něj, na tohoto muže, který zvedl kufr cizince a tiše ji projel pouští a naučil se neklást otázky, na které nebyla připravena odpovědět. A kdo jí právě nabídl něco obrovského a zabalil to do praktičnosti, aby měla prostor říct ne, pokud by to potřebovala. Nadechla se. Vydechla. Dej je na stůl, řekla. Podíval se na ní. Ty druhé důvody, řekla. Dej je na stůl. Byl tichý po 3 vteřiny, které se zdály mnohem delší. Myslím na tebe, řekl. Přibližně pořád. Myslím, že to platí od asi 8. dne, což je. Zarazil se. Nejsem muž, který umí dobře mluvit. Daří se ti dobře, řekla. Nechci, abys odešla, řekl. To je nejjednodušší způsob, jak to říct. Nechci, abys měla východ a použila ho. Chci, znovu se zarazil. Chci, aby to byla skutečná věc. Chci, aby to, co už se cítí skutečné, bylo něco, co skutečně je. Pevně stiskla rty. Podívala se na ruce. Podívala se na něj. Závoru mám stále na dveřích, řekla. Vím. Dala jsem ji tam, abych věděla, že tam je. Ne proto, že bych se tě bála. To taky vím, řekl. Dala jsem ji tam ze stejného důvodu. Zamračila se. Dala si ji tam, abys věděl, že je tam. Abys ty věděla, že je tam, řekl. Abys ty věděla, že z toho neudělám něco, co sis nevybrala. Odmlčel se. Stalo se ti mnoho věcí, které sis nevybrala. Nechtěla jsem být další. Něco se v ní otevřelo. Ne bolestivě, naopak. Jako okno v místnosti, která byla příliš dlouho zavřená. Lucasi, řekla. Jo. Zeptej se mě pořádně. Podíval se na ní. Něco se mu myhlo po tváři, co na ní nikdy předtím neviděla. Ne úplně nejistota. Ne úplně zranitelnost. Ale ten zvláštní výraz opatrného muže stojícího na okraji něčeho, co si nemůže naplánovat. Wilhelmino Dawsonová, řekl. Vzala by sis mě? Skutečně? Ze všech důvodů. Nadechla se. Ano, řekla. Ze všech důvodů. Šli k reverendu Holtovi následující sobotu ráno. Nebyl to obřad v žádném složitém smyslu.
Žádní hosté, žádné květiny, žádné rekvizity, které si vila kdysi vzdáleně představovala pro tento typ události. Clara Ambrose stála jako svědek, protože Lucas si vzpomněl jí požádat a protože Clara na žádost reagovala tím, že dorazila s malým svazkem sušené levandule ze své vlastní zahrady a s výrazem ženy, která čekala na takové zprávy a našla je uspokojivé. Ellie stál na Lucasově straně a držel klobouk v obou rukách a nemluvil, což bylo to nejvýmluvnější, co mohl udělat. Reverend Holt přečetl slova. Vyměnili si slova. Když to skončilo, Clara objala vilu s vřelostí ženy, která se hodlala stát trvalou součástí jejího života. A Ellie si potřásl rukou s Lucasem a Carson, kterému to nebylo předem řečeno, ale který se objevil ve dveřích kostela asi 2 minuty po skončení. S výrazem muže, který to pochopil, a téměř vilu srazil svým nadšením a 3 minuty bez přestání se omlouval. Když šli zpět k povozu, Lucasova ruka jí spočívala na zádech. Ne na paži, ne jako formální doprovod muže, který plní roli. Jeho ruka na jejich zádech. To specifické tiché nárokování si osoby, která má v úmyslu tam být. Nic o tom neřekla. Cítila to po celých 5 mil domů. Greer poslal zprávu následující úterý. Croftův právník podal odpověď na žalobu. Bylo to, co Greer očekával, popření zapojení, naznačení, že ztráty dobytka byly výsledkem Reedova vlastního špatného hospodaření, protinávrh, že podání věcného břemene bylo získáno pod falešnou záminkou. Falešná záminka, opakovala vila. Tvrdí, že jsem natlačila starostu. Lucas řekl, měl dopis rovně na plocho na stole, že dluh za brány byl použit jako nátlak. To je, zarazila se. To byl můj návrh, rozhovor o bránách. Vím. Pokud to nechají platit, nebudou to moci nechat platit, řekl Lucas. Starosta podepsal dobrovolně, řekne to. Ale pod jeho hlasem byla napjatost, kterou teď rozeznala, napjatost muže, který si byl méně jistý než jeho slova. Bude? Řekla. Pokud na něj Croft zatlačí. Lucas zmlkl. Sedla si. Promyslela si to jasně, tak, jak se naučila myslet. Ne od pocitu, ale od struktury. Starosta prodává Croftovi. Potřebuje Croftovu přízeň, aby dokončil prodej za dobrou cenu. Pokud mu Croft řekne, že cena klesne, pokud starosta nepředělá svůj popis toho rozhovoru, pak máme problém. Lucas řekl. Musíme si promluvit se starostou, než to udělá Croft, řekla. Dnes. Nebude chtít. Půjdu, řekla. Lucas se na ní podíval. Ne, Lucasi, ne proto, že si myslím, že to nezvládneš, řekl okamžitě. Protože starosta je muž, který reaguje na muže. To je frustrující pravda o Edwinu Aldermanovi, kterou nemohu před dnešním odpolednem změnit. Pokud půjdeš, bude se cítit řízen a bude se bránit. Vstal. Půjdu. Tak jdi hned, řekla. Předpolednem. Už si bral klobouk. Vrátil se o 2 hodiny později. Zaslechla koně a byla u dveří, než se sedl. Přečetla si jeho tvář, než promluvil, a to, co přečetla, nebylo dobré. Croft tam byl první, řekl. Ustoupila od dveří. Vešel dovnitř. Starosta předělává své svědectví, řekl. Říká, že rozhovor o bránách byl jeho slovy implicitní nátlak, že cítil, že musí souhlasit s čekací dobou. Položil klobouk na stůl. Greer říká, že bez původního svědectví starosty se výzva k věcnému břemeni opět stává životaschopnou. Věcné břemeno, které jsme již podali, řekla. Je zaznamenáno. Zaznamenaná věcná břemena lze zpochybnit, pokud jsou okolnosti podání sporné. Jeho hlas byl kontrolovaný. Mohla slyšet, co se pod ním skrývá. Greer je dobrý, ale Croftův právník se tím v tomto teritoriu zabývá 20 let a ví, kterým soudcům naslouchat jakým argumentům. Willis stála uprostřed kuchyně a zhluboka dýchala to, co cítila, což byl hněv. Čistý produktivní hněv. Ten druh, který její matka vždy nazývala jedinou užitečnou emocí, protože se pohybovala vpřed místo dovnitř. Výpověď Piketové, řekla. Stále platná, ale usvědčuje Delacourta, ne přímo Crofta. Je něco, co by šlo přímo na Crofta. Lucas se na ní podíval. Greer si myslí, že by mohlo být. Ohradník, kam se přeháněl dobytek, je na Croftově pozemku. Pokud dokážeme, že Croft o tom věděl, je to přímé zapojení. Odmlčel se. Ale potřebovali bychom někoho na jeho pozemku, kdo by to potvrdil. A jediný člověk, který byl ochoten mluvit, byla Piketová a Piketová viděla jen k Delacourtovi. Chvíli přemýšlela. Malins, řekla. Lucas se zamračil. Croftův muž, který oslovil Carsona. Oslovil Carsona, aby mu předal zprávu, řekla.
To znamená, že ho poslal Delacourt nebo Croft. Je to prostředník. Setkala se s Lucasovými očima. Prostředníci něco zaslechnou. Prostředníci jsou také ze své podstaty lidé, kteří jsou používáni jako nástroje a ne vždy si to cení. Odmlčela se. Carson na něj udělal slušný dojem, nebo dostatečný, aby si ho Mullins vybral k oslovení. To je vztah, i když tenký. Chceš, aby Carson mluvil s Mullinsem? Chci, aby si Carson dal s Mullinsem v salonu drink a nemluvil o ničem důležitém, řekla. A uvidíme, o čem místo toho bude mluvit Mullins. Lucas se na ní dlouho díval. Jak to děláš? Řekl. Co děláš? Vidíš za roh. Přemýšlela o kanceláři svého otce, o 2 letech řízení rozhovorů, které byl příliš nemocný na to, aby je vedl, o 30 dětech ve třídě, které vyžadovali pochopení dříve, než vyžadovali poučení. Naučila jsem se, řekla prostě. Stejně jako se naučíš číst okraj plotu, pomalu přikývl. Promluvím si s Carsonem. Carson, k jeho cti, okamžitě pochopil, co se po něm chce a proč, a bez dramatu souhlasil. Byl, pomyslela si Vila, za asi 10 let, až bude mít čas dorůst do svých instinktů. Výjimečný muž. Šel do salonu ve čtvrtek večer. Vrátil se v pátek ráno s výrazem muže, který zůstal vzhůru příliš dlouho a našel něco, pro co stálo za to zůstat vzhůru. Mullins to neřekl přímo, řekl Carson, ale řekl dost. Seděl u kuchyňského stolu a oběma rukama kolem šálku přijímal kávu od Vila. Řekl, že Delacourt je nervózní. Řekl, že Delacourt cestoval ke Croftovi před 2 týdny a vrátil se vypadající jako muž, kterému bylo něco předáno, co nechtěl. Odmlčel se. A pak řekl. A to je ta část, kde řekl, že Croft vede své skutečné knihy odděleně. Ne v kanceláři pozemků, ale doma ve studovně. Řekl, že o tom ví každý muž, který pracuje blízko Crofta. Lucas, který stál ve dveřích, vešel do místnosti úplně. Skutečné knihy. 2 soubory, řekl Carson. Ty, které jdou na okres, a ty, které říkají, co se skutečně děje. V kuchyni zavládlo ticho. Vila promluvila jako první. Greer to potřebuje vědět. To nestačí k získání soudního příkazu, řekl Lucas. Rozhovor v salonu. To není důkaz, souhlasila. Ale říká nám to, co existuje. A pokud Greer může předvolat Croftovi záznamy, všechny jeho záznamy s dostatečně širokým rozsahem, a Croft nemůže předložit druhý soubor, aniž by se odhalil. Buď je předá a usvědčí se, nebo je zničí. A to je samo o sobě problém, řekl Lucas pomalu. Ano, podívala se na něj. Je to tlakový bod, ne řešení. Ale dnes nepotřebujeme řešení. Potřebujeme, aby Croft cítil, že se zdi hýbou. Eli, který vešel, aniž by si ho kdokoliv všiml, řekl ze dveří. Zahnání muži dělají chyby. Ano, řekla Vila. Dělají. Lucas se rozhlédl po místnosti na Eliho, na Carsona, na Vila, s výrazem, který na něm ještě neviděla. Neopatrné hodnocení, ne zadržovaná starost. Něco, co bylo, myslela si, něco blízkého pocitu, který měla na Founders Day, když poprvé vyslovila slovo příslušnost sama sobě a byla vyděšena tím, jak moc to myslela vážně. Dobře, řekl. Zítra pojedu do Tucsonu a promluvím si s Greerem osobně. Vezměte si deník dokumentace, řekla Vila. Aktualizoval jsem ho do včerejška. Udělám to. Podíval se na ní. Pojď se mnou. Mrkla. Do Tucsonu. Je to den jízdy. Zůstali bychom přes noc. Řekl to věcně, ale naučila se číst věci pod jeho věcným hlasem. Greer by se měl setkat s tebou. Vybudovala si polovinu tohoto případu. Měl by vědět, s kým pracuje. Eli a Carson zvládnou ranč 2 dny. Eli pomohl ze dveří. Nikdo tě neposlouchal, řekl Lucas. Nebylo třeba se ptát, řekl Eli a vrátil se ven. Vila se podívala na Lucase. Podíval se na ní. Přemýšlela o Tucsonu, o městě, o hotelu 2 dny jízdy od ranče, který byl jejím celým světem po dobu 6 týdnů, a o muži, který seděl naproti ní a právě s naprostou jednoduchostí řekl, pojď se mnou. Dobře, řekla. Vyrazili před úsvitem následujícího dne. Jízda do Tucsonu byla dost dlouhá na to, aby předstírání mlčení bylo nepraktické, což bylo, jak tušila, částí toho, proč jí požádal. 1. hodinu mluvili o případu. 2. hodinu mluvili o ranči. Někde ve 3. hodině, spouští se rozprostírající kolem nich v typickém ranním světle, přestali mluvit o čemkoliv konkrétním a začali mluvit o všem ostatním. Vyprávěl jí o svém otci, ne o mýtu, ne o verzi z účetní knihy, ale o skutečném muži, který byl vtipný, soukromý a špatný v omluvách
a který kdysi jel 40 mil špatným směrem, jen aby nepřiznal, že špatně přečetl mapu. Zasmála se tomu, skutečně, bez zábran. Podíval se na ní, když se tak smála. Všimla si, že se dívá. Co? Řekla. Nic, řekl. Měl bys to dělat častěji. Smát se. Tak, jako bys na to zapomněla být opatrná. Podívala se na cestu před sebou. Dlouho jsem byla opatrná, řekla. Opatrná na peníze. Opatrná na práci. Opatrná na to, co jsem chtěla. A na to, co bylo praktické. A na to, co žena v mé pozici mohla rozumně očekávat. Odmlčela se. Být opatrný je vyčerpávající. Co bys dělala, kdybys přestala? Řekl. Netlačit, jen se ptát. Upřímně o tom přemýšlela. Celé jižní pole bych zasela levandulí, řekla. Ne proto, že je to praktické, ale proto, že Clara Ambrose měla na naší svatbě hromadu a bylo to nejkrásnější v místnosti a od té doby na to myslím. Chvíli byl ticho. Na podzim oplotím jižní pole, řekl. Udrží dobytek dál. Otočila se, aby se na něj podívala. Díval se na cestu s nepatrnou úpravou v koutku úst, kterou nyní poznala jako něco, co jeho tvář dělala místo plného úsměvu. Lucas Reed, řekla. Jo, jsi dobrý muž. Díval se na cestu. Linka v koutku úst se prohloubila. Nic neřekl, protože nemusel, protože oba dosáhli bodu, kdy ticho mezi nimi neslo tolik jako slova, a někdy i víc. Otočila se zpět k cestě. Nechala se unášet raním vzduchem a pohybem koně a tím, že byl vedle ní. A pomyslela si, tohle jsem si nemohla naplánovat. Tohle není něco, co pochází z opatrnosti. Greer se s nimi odpoledne setkal ve své kanceláři. Všechno si vyslechl. Podíval se na aktualizovaný deník. Položil Willu 4 otázky. Přesné, konkrétní, typ, který jí říkal, že si její dokumentaci již pečlivě pročetl a ověřuje si své závěry, spíše než aby je tvořil. Na konci se opřel a podíval se na oba. Obvinění ze 2 účetních knih, řekl. Je to užitečné, ne jako důkaz, ale jako rámec. Pokud předvolám Croftovi finanční záznamy a strukturu žádosti dostatečně široce, musí reagovat na všechno, nebo se odvolat. A odvolání signalizuje soudci, že je něco, co je třeba chránit. Přečte si to tenhle soudce takhle? Zeptal se Lucas. Greer se na něj pevně podíval. Soudce Harmon? Ano. Je mu 64 a 15 let sleduje, jak Croft kupuje vliv v tomto okrese. A nelíbí se mu to. Odmlčel se. Nelíbí se mu ani nepořádné případy. Takže to, co mi dáváš, poklepal na deník dokumentace. Tohle musí být neprůstřelné. Je, řekl Lucas. Greer se podíval na Willu. Tohle si vybudovala. Organizovala jsem to, co už tam bylo, řekla. Ne, řekl Greer prostě. Tohle si vybudovala. Podíval se mezi ně. Předvolání podám v pondělí. Poté budeme čekat, co Croft udělá. Co Croft udělal, bylo, že o 3 dny později ve středu večer dorazil na Double R podruhé a tentokrát nezaklepal. Seskočil z koně, prošel předními dveřmi na stranu domu, kde Lucas pracoval na plotě a stál tam s rukama v kapsách kabátu a s výrazem muže, který právě měl velmi nepříjemný rozhovor se svým právníkem. Villa byla u kuchyňského okna. Pozorovala. Tohle končí, řekl Croft. Ať si myslíš, že s Greerem cokoliv buduješ, tohle končí, nebo ti to udělám velmi drahé, pokud budeš pokračovat. Lucas odložil nástroje. Otočil se, aby čelil Croftovi. Je to právní hrozba, nebo osobní? Je to praktická hrozba, řekl Croft. V tomto okrese podnikám 20 let, Reed. Viděl jsem muže, kteří se mě pokoušeli vzít na můj účet. Stále jsem tady. Oni ne. Co se jim stalo? Zeptal se Lucas klidně. Došly jim peníze, řekl Croft. Právní případy jsou drahé a vy jste malý podnik. Jsem malý podnik s dokumentací, 2 svědky, zapsaným věcným břemenem a právníkem, který vás osobně nemá rád, řekl Lucas. To je jiná situace než u muže, na kterého myslíš. Croft se na něj podíval, pak pomalu pohlédl na kuchyňské okno. Villa se nepohnula. Vaše žena, řekl Croft. Žena z Bostonu, přijela vlakem. Jeho hlas byl velmi vyrovnaný. Zajímavé, že si nikdo v Santa Fe nepamatuje svatbu Reedových. Vzduch se změnil. Lucas udělal krok k Croftovi, jen jeden. Co tím myslíš? Myslím tím, že lidé v Copper Creek kladou otázky, řekl Croft. A myslím tím, že manželství, které nevydrží, vytváří složitou situaci pro muže, který se snaží uplatnit právní nárok v majetkovém sporu v okrese. Naše manželství je zaznamenáno u reverenda Holta, řekl Lucas.
Před 3 týdny, svědky. Před 3 týdny, řekl Croft. Ano, nechal to s tím podtextem. Lucas držel svou pozici. Pokud máš něco říct, Harryane, řekni to Greerovi. Pokud nemáš co říct, zmiz z mého pozemku. Ticho trvalo 5 sekund. 10. Croft se otočil a šel ke svému koni. Nasedl bez spěchu. Jednou se ohlédl, ne na Lucase, ale na kuchyňské okno, na vilu. Vydržela jeho pohled, dokud neodjel. Pak odložila šálek, který držela, a uvědomila si, že ho svírala tak silně, že jí na dlani zanechal stopy a zhluboka nadechla, dokud se neuklidnila. Lucas vešel dovnitř. Podíval se na ní. Pokouší se mě využít, řekla. Naše manželství jako slabé místo. Mýlí se v tom, že je slabé, řekl Lucas. Má pravdu, že je nedávné, řekla. Soudce, který by chtěl najít problém, by ho našel. Soudce Harmon ne. Lucasi. Podívala se na něj přímo. Potřebuji, abys mě slyšel. Nejsem v tom křehká. Nejsem z toho vyděšená, ale říkám ti jasně. Pokud moje přítomnost zde, moje historie, okolnosti, jak jsme se vlastně vzali, pokud cokoliv z toho pro tebe v tomto případě bude zátěží, potřebuji, abys mi to řekl, protože to zvládnu. Co nezvládnu, je být chráněna před informacemi, které potřebuji. Dlouho se na ní díval. Nejsi zátěž, řekl. Jsi důvod, proč máme případ. Stiskl rty. Lucas. Ne, řekl. Jsem konkrétní, ne laskavý. Bez dokumentace, kterou si vybudovala, má Greer sousedský spor a jednoho svědka. Snímá vzorec chování, cíl předvolání a dost na to, aby se Croftovi právníci zapotili. Držela jeho pohled. To si udělala ty. Croft sem přišel, protože se bojí a bojí se kvůli tomu, co jsi vybudovala. Nenech ho, aby tě zmenšil víc než si. Chvíli byla ticho. Jen chvíli. Dobře, řekla. Pak to dokončíme. Přikývl. Zajistka u koutku jeho úst. Pohled v očích, který už ani nepředstírala, že neví, jak pojmenovat. Venku se nad Double R snášel poslední zbytek večera. Jižní pole bylo prázdné a plné možností. A někde v nadcházejících týdnech buď levandule vyroste, nebo ne. A ať tak či onak, Wilhelmina Reed zůstane. Rozhodla se o tom někde mezi nádražím, kuchyňským stolem, kostelem se sušenými květinami a dlouhou cestou do Tucsonu. A nemusela to oznamovat, protože to prostě byla pravda. Zůstane. Tohle bylo její. Všechno tohle. Greer podal předvolání v pondělí, jak slíbil. Do úterního odpoledne se Croftův právník už pokusil ho zrušit. Lucas přinesl zprávu domů s tou zvláštní tichostí, která znamenala, že se situace vyvinula rychleji, než se očekávalo, a Vila si ji přečetla, ještě než promluvil. Nalila mu kávu. Sedla si naproti němu. Čekala. Harmon zamítl návrh na zrušení. Lucas řekl. Podívala se nahoru. Zamítl ho za 2 hodiny, řekl Lucas. Greer řekl, že to je nejrychlejší, co kdy viděl, že Harmon o něčem rozhodl za 15 let. Položil dopis na plocho na stůl. Předvolání platí. Croft má 10 dní na předložení svých finančních záznamů. Vila položila dlaně na plocho na stůl. Vydechla. To je dobré. To je velmi dobré, řekl Lucas. Greer si myslí, že to Croftův právník ví. Myslí si, že před uplynutím 10 dnů dojde k dohodě. Croft na mě nepůsobí dojmem muže, který se spokojí s dohodou. Croft na mě nepůsobí dojmem muže, který nechá své soukromé knihy číst soudci, řekl Lucas. Jedna z těch věcí se musí prolomit. Podívala se na něj. Co chce, abychom udělali, Greer? Čekat, řekl Lucas. Držet pozici. Nereagovat na nic, co Croft v příštích 10 dnech udělá. Nedat mu důvod jít zpět k Harmonovi s protinávrhem. Odmlčel se. Zvlášť řekl, abychom nereagovali. To zvládnu, řekla. Vím, že to zvládneš. Upřeně se na ní podíval. O sobě si nejsem tak jistý. Téměř se usmála. Budu za tebe sledovat tvé reakce. Na to spoléhám, řekl. Těch 10 dní nebylo klidných. 3. den někdo nechal na povozu ve městě vzkaz. Bez podpisu 3 řádky naznačující, že právní stížnost Double R je dílem ženy z historií finančních manipulací a že Lucas Reed je hlupák, kterého řídí bostonský intrikán. Carson ho našel. Přinesl ho přímo Vila, aniž by přečetl první řádek, což ocenila. Přečetla si ho, složila a podala ho Lucasovi, který si ho jednou přečetl a hodil ho do kamen. Nedělej to, řekla. Podíval se na ní. Nech si ho, řekla. Dej ho Greerovi. Vytáhl ho z kamen, než se vznítil. Držela ho za okraj, kde se papír začal hnědnout. Chceš použít anonymní urážku jako důkaz? Chci použít vzorec zastrašování jako důkaz,
řekla. Jeden vzkaz nic neznamená. 2 vzkazy, přístup k návštěvě Carson Croft, to je vzorec. Podívala se na něj. Už nic nepálit. Položil vzkaz na stůl s tou pečlivou rozvážností muže, který přenastavuje své instinkty. Poznamenáno, řekl. 5. den přišel na ranč Alderman. Přišel sám a pěšky, což jí překvapilo. Jeho pozemky byly 2 míle severně a muž by nešel 2 míle v arizonském horku bezdůvodně, o kterém by nechtěl, aby se vědělo. Byla v kuchyňské zahradě, když slyšela branku. Vstala. Podívala se na něj. Podíval se na ní s výrazem muže, který si nacvičil, co chce říct. A teď považoval skutečný okamžik za těžší než nácvik. Pane Alderman, řekla. Paní Reedová. Otočil klobouk v rukou. Je Lucas k dispozici? Je na jižním pastvisku. Mohu ho zavolat, pokud je to naléhavé. Čekala. Je to naléhavé? Alderman znovu otočil klobouk. Řekl jsem Croftovu muži něco, co jsem mu neměl říkat. Řekl. O rozhovoru s Harrowem. Řekl jsem, že to působí jako tlak. Zastavil se. Nebylo to tak. Lucas na mě nikdy netlačil. Croftův muž to znělo, jako bych měl problémy s prodejem, kdybych to nedělal. Znovu se zastavil. Chci napravit záznam. Vila si ho pozorně prohlédla. Proč teď? Protože prodávám svou půdu muži, který právě poslal někoho, aby mi řekl, co mám říct v právní záležitosti. Alderman řekl, a já jsem v tom byl hloupý starý blázen a raději budu čestný muž než pohodlný. Podíval se na svůj klobouk. Nikdy jsem si nemyslel, že Lucas Reed byl ke mně jiný než přímý. Neměl jsem říkat jinak. Dlouho si ho prohlížela. Tak pojďte dál, řekla. Pošlu Carsona pro Lucase a vy mu to povíte sám. A pak to řeknete Thomasovi Greerovi. Alderman přikývl. Vím. Podala mu vodu a šla najít Carsona a nedovolila si myslet na to, jak moc to všechno změnilo, dokud nestála u plotu a nemávala Carsonovi. A pak si dovolila přesně 5 sekund pocity, než si zase srovnala tvář. 5 sekund stačilo. Muselo. Greer přijel z Tucsonu následující ráno. Seděl u kuchyňského stolu s Aldermanem 90 minut, zatímco Vila dolévala kávu a Lucas zůstal v místnosti, aniž by moc mluvil, a Eli stál ve dveřích tak, jak to dělal, když stál na stráži, aniž by to tak nazýval. Když to skončilo, Greer se podíval na Lucase s výrazem, který Vila od něj ještě nikdy neviděla, něco blízkého spokojenosti, což na Greerově dokonalé tváři bylo ekvivalentem oslavy. Aldermanovo revidované prohlášení v kombinaci s Pickettovým svědectvím a vaší dokumentací mi dává přímou linii od přeřezání plotu k Delacourtovi a Croftově pozemku, řekl. Poznámka z povozu prokazuje pokračující zastrašování a zrušení předvolání. Odmlčel se. Muž s čistými knihami nebojuje tak tvrdě, aby je udržel zavřené. Uvidí to Harmon takhle? Zeptal se Lucas. Harmon už to tak vidí, řekl Greer. Zamítl ten návrh za 2 hodiny. Dlouho čekal, až někdo tento případ sestaví. Skládal své papíry s tou pečlivou úsporností muže, který měl vlak, na který čeká. Očekávám komunikaci o dohodě před termínem předvolání. Moje rada, neberte první číslo. Po Greerově odjezdu Carson rozpřáhl ruce na dvoře s výrazem čisté, nekomplikované radosti, která Vilu rozesmála nahlas, což Eli řekl Carsonovi, aby se přestal strapňovat, což Carsona ještě víc rozzářilo. Lucas ji večer našel v kuchyňské zahradě. Byla u koutku s bazalkou. 3 sazenice, které našla první týden, nyní dostatečně velké na sklizeň a měla ruce v půdě, protože s rukama v půdě přemýšlela lépe, což bylo něco, co objevila o sobě v Arizoně a nikdy by to nepředpokládala v Bostonu. Sedl si na nízkou zahradní zítku. Sledoval, jak pracuje. Ty si to udělala. Nepodívala se nahoru. Udělali jsme to. Vila. Posadila se na paty a podívala se na něj. Díval se na ní s plnou, nechráněnou verzí své tváře. Tou, kterou viděla jen tehdy, když si myslel, že se dívá jinam. Nebo když se stalo něco, co překonalo jeho pečlivou kontrolu nad vlastním výrazem. Právě teď ji nekontroloval. Dobře, řekla. Pomohla jsem. Postavila si základy, řekl. Všechno, na čem Greer stojí, si postavila ty. Polena, vzorec, rozhovor s Aldermanem. Odmlčel se. Měla jsem ranč, který mi rozebírali a já jsem neviděla dost jasně, abych to zastavila. Ty si to viděla. Ty si to viděl, řekla. Jen si potřebovala někoho, kdo by ti pomohl se na to podívat z jiného úhlu. To jsem řekla. Otevřela ústa, zavřela je. Lucasi Reede, to jsi neřekl. Z mého pohledu to tak je, řekl. A zajistka u koutku jeho úst byla teď naplno vidět a ona ho milovala. Věděla to už nějakou dobu
ale v tu chvíli to dorazilo jasně, čistě a jednoduše. A obrovsky. A úplně bez paniky, což jí překvapilo. Myslela si, že láska bude při svém příchodu působit naléhavě. Ne, působila jako poznání. Miluji tě, řekla. Řekla to tak, jak většinu důležitých věcí říkala přímo, bez přípravy, protože příprava jí dávala příliš mnoho času na to, aby se rozhodla to nedělat. Podíval se na ní. Říkám to naplno, řekla, protože jsem dlouho říkala věci z boku a s tím jsem skončila. Dobře, řekl, protože jsem se to snažil říct 6 týdnů a ty jsi byla první. Odmlčel se. Miluji tě, významně, přibližně od dne, kdy si našla ty sazenice bazalky a podívala se na ně, jako by to bylo to nejdůležitější, co jsi kdy viděla. Podívala se na bazalku. Podívala se na něj. Byly důležité, řekla. Vím, řekl. Proto. Vstala ze zahrady. Přešla k němu a stála před ním a on natáhl ruku a vzal ji za ruku, oběma rukama kolem jejich a tak tam chvíli seděli mlčky, protože už nebylo co říct, co by ten okamžik neříkal lépe. Nabídka dohody přišla 8. den. Dorazila přes Greera prostřednictvím Croftova právníka a byla natolik významná, že Greer poslal posla místo, aby čekal na poštu. Plné uznání vodního práva Double R, trvalé a bez výhrad zaznamenané. Náhrada za 18 kusů dobytka, potvrzených jako ukradené podle tržní ceny plus škody. Formální ukončení Delacourtova zaměstnání a Delacourtovo vlastní písemné prohlášení, které poukazuje na operaci přeřezávání plotu. A klauzule, o kterou Greer silně loboval, tato, zakazující Crofts Land Company získávat jakýkoliv majetek do 3 mil od hranice Double R po dobu 20 let. Lucas si to přečetl 2krát. Pak to podal Willa. Přečetla si to jednou. Vezměte to, řekla. Greer řekl. Neberte první číslo. Tohle není číslo, řekla. Tohle je všechno. Croft viděl své knihy před Harmonem a dal nám všechno, místo aby to dopustil. Podívala se na něj. Pokud budeme tlačit dál, dostaneme slyšení, dostaneme více publicity a dostaneme muže, který už nemá co ztratit. Položila papír. Máme chráněný ranč. Máme náhradu. Máme Delacourtovo prohlášení do záznamu. Vezměte to. Lucas byl dlouho potichu. Carsone, zavolal. Carson se objevil z vedlejší místnosti s rychlostí někoho, kdo neposlouchal, ale byl velmi poblíž. Pane, jeďte do města. Řekněte Greerovi, že přijmeme dohodu. Carson byl pryč, než byla věta dokončena. Eli se objevil ve dveřích. Podíval se na Lucase. Podíval se na Willa. Sundal si klobouk, nasadil si ho zpět a řekl dobře a vrátil se k tomu, co dělal. A to byla oslava Double R. A bylo to přesně tak, jak mělo být. Papíry byly podepsány v Greerově kanceláři v Tucsonu. V pátek za přítomnosti asistenta soudce Harmona, který je notářsky ověřil. A Harlan Croft tam nebyl. Jeho právník podepsal jeho jménem, což Greer řekl, že bylo záměrné, což Willa řeklo, že Croft je muž, který nemohl snést být v místnosti při svých vlastních ztrátách. Chápala to vzdáleně. Byla takovou osobou kdysi. Osobou, která věřila, že nevidět těžkou věc ji činí méně skutečnou. Už tou osobou nebyla. Cestou zpět z Tucsonu řekla Lucasovi o ránu na nádraží. O skutečném ránu. Ne o verzi, kterou pro veřejné použití upravila. Ty 4 sekundy. Vrácený dopis. Nádražní mistr se vrací ke svým nákladovým manifestům. $12. Nikdy nikomu neřekla úplnou verzi. Řekla mu všechno. Poslouchal bez přerušování. Když skončila, silnice kolem nich byla tichá. Přemýšlel jsem o tom, co bych udělal, řekl, kdybych ten den opustil depo o 20 minut dříve. Podívala se na něj. Úplně by ses mi vyhnul. Vím, řekl. Přemýšlel jsem o tom. Podíval se na silnici. 20 minut. Téměř jsem poslal Carsona pro dodávku krmiva. Na chvíli s tím seděla, s tím specifickým závratí z toho, jak blízko je jakýkoliv život jinému životu. 20 minut a rozhodnutí o dodávce krmiva a ona by tam na té platformě stála sama. Jsem ráda, že jsi to neudělal, řekla. Já taky, odpověděl. Víc, než dokážu říct. Sáhla přes něj a položila mu ruku na ruku svírající otěže. Otočil dlaň vzhůru a držel ji. Tak to jeli domů. Dopis od Margaret dorazil 2 týdny po vyrovnání. Margaret zjevně obdržela Willin dřívější dopis. Ten pečlivý, upřímný a odpověděla na něj zvláštní kombinací vřelosti a praktického výslechu, která vždy charakterizovala Margaretinu korespondenci. Chtěla vědět všechno.
Chtěla jména, popisy, důkazy charakteru. Zeptala se na Lucase 6 otázek, z nichž každá byla specifičtější než předchozí, což Willu při čtení pobavilo. Napsala zpět 14 stran. Řekla Margaret o nádraží a povozu a závoře na dveřích. Řekla jí o sazenicích bazalky a účetní knize a dni zakladatelů a Eleanorině šátku a citrónech. Řekla jí o Greerovi a Aldermanovi a Piketovi a poznámce v kamnech, kterou musela zachránit před spálením. Řekla jí o cestě do Tucsonu a o plánu s levandulí a o tom, co řekla v kuchyňské zahradě a jak jí to vrátil. Řekla Margaret, že jsem sem přijela s $12 a dopisem od A, pak jsem zjistila, že ten dopis byl jediná věc, kterou jsem nepotřebovala. Zalepila ho, nadepsala a na chvíli ho držela, než ho dala Carsonovi k odeslání. Pak šla hledat svého manžela. Byl u severního plotu s Eliem. Oba kontrolovali opravenou část, která byla letos v létě poškozena, a ona došla tam, kde pracovali, a chvíli tam stála a dívala se na ně. Tito 2 muži, z nichž jeden se na nádraží během 40 minut rozhodl, že stojí za to jí pomoct, a druhý si držel modrý šátek 3 roky, protože to nemohl snést, aby pustil ženu, která ho nosila. Eli ji viděl první. Seňal si klobouk a s okázalou samozřejmostí se posunul po plotě, dával jim prostor tak, jak to vždycky dělal, a popřel by to, kdyby se ho na to zeptali. Lucas se otočil. Penny chodí lépe, řekla. To červené tele už týden kulhalo na levou zadní nohu. Myslím, že už je potom. Dobře, řekl. Bazalka v jižním rohu je připravena k seřezání před zimou. V pořádku. A myslím, že jsem zastavila se. Podíval se na ní. Pečlivá plná pozornost. Myslím, že čekáme dítě, řekla. Ticho bylo naprosté a úplné asi 3 sekundy. A pak se Lucasovi Reedovi stalo něco na tváři, co na ní nikdy předtím neviděla a na co by byla celý život vděčná, že to nezmeškala. Každá stopa opatrného řízení prostě a zcela zmizela. A to, co bylo pod ní, bylo tak nechráněné a tak skutečné, že to cítila, jak se jí to vine jako první teplý den po velmi dlouhé zimě. Přešel vzdálenost mezi nimi 2 kroky. Vzal jí tvář do obou rukou. Podíval se na ní. Nic neřekl, protože v tu chvíli neexistovalo nic, pro co by jazyk stačil, a byl to muž, který znal rozdíl mezi tím, kdy slova slouží a kdy selžou, a nechal je naprosto selhat. Položila mu ruce přes jeho. Dobře, řekla. Dobře, odpověděl, což v jeho slovníku znamenalo mimořádné a víc, než jsem si uměl přát, a ano, naprosto a bez výhrad, ano. Později se tedy od Clary Ambrosiové, která se to dozvěděla od manželky faráře, dozvěděla, že Croft ještě před koncem roku tiše začal likvidovat své podíly v Copper Creek. Zemědělská společnost se stáhla do svých kanceláří v Tucsonu. Delacourt zcela opustil teritorium. 2 sady knih nebyly nikdy veřejně prošetřeny, protože vyrovnání učinilo slyšení zbytečným, ale Greer Lucasovi soukromně řekl, že soudce Harmon v určitých kruzích dal najevo, že o jejich existenci ví, což bylo totéž. Jižní pole bylo oploceno v říjnu, jak bylo slíbeno. V listopadu si objednala semena levandule z katalogu. Dorazila v únoru a ona a Carson je zasadili za chladného rána, kdy byl jejich dech viditelný ve vzduchu. A Carson vesele nadával na teplotu a Ellie stál u plotu a říkal jim, že to dělají špatně. Už byla velká s dítětem. Sázela na kolenou a pomalu vstávala, otírala si ruce od hlíny a Lucas tam byl. Byl tam teď vždycky. Neobtěžoval, neřídil, jen poblíž tak, jak se to stalo tak zvykem. Přestala si toho všímat, kromě momentů, kdy se záměrně rozhodla si toho všímat, což dělala pravidelně, protože se naučila, že věci, kterým přestanete věnovat pozornost, mají tendenci se stát neviditelnými. A ona to odmítla dovolit. Budeš hrozný zahradník, Eli řekl Lucasovi, když ho sledoval, jak zapichuje kolík do řady levandule. Učím se, řekl Lucas. Od špatného učitele, řekl Eli. Dává je příliš daleko od sebe. Dávám je podle očekávaného zralého rozprostření, řekla Willa, aniž by zvedla oči. Tohle je Arizona, ne Anglie. Nebudou tak velké. Tyhle budou, řekla. Eli něco zamumlal. Carson si kousl dortu. Lucas se s ní setkal pohledem přes řadu a linie v koutku jeho úst byly úplně venku. A ona se podívala zpět na své sázení s konkrétním uspokojením ženy, která přesně ví, kde je a hodlá tam zůstat. Sarah Elizabeth Reed se narodila na konci jara. Dorazila brzy ráno před horkem s přítomností doktorky Ambrosiové a Clary držící Willinu ruku. A Lucase v sousední místnosti v konkrétním utrpení muže, který nemůže nic napravit, co se děje,
a proto neví, co si sebou počít. Eli seděl na verandě. Carson chodil po dvoře. Celá ranč čekal. Když to skončilo, Clara otevřela dveře do hlavní místnosti a řekla: Pojďte se seznámit se svou dcerou. Lucas vešel. Sedl si na okraj postele. Nejprve se podíval na vilu, jen na ni. Jen se ujistil o konkrétní úlevě muže, který potvrzuje to, na čem záleželo nejvíc, než cokoliv jiného. Přikývla. Byla unavená způsobem, který neměla předchozí referenci, ale byla celá a byla tady. A držela malou zuřivou osobu s červeným obličejem, která dorazila se silnými názory a žádnou trpělivostí, což Vila tušila, že bude trvalá charakteristika. Podala dítě Lucasovi. Držela ji s opatrnou, lehce vyděšenou kompetencí muže, který se staral o novorozená telata a rozuměl principu, ale byl si vědom, že tohle je jiné. Sara se na něj podívala s nerozostřenou intenzitou novorozence a Lucas se podíval zpět a něco se mu myhlo na tváři, co bylo tišší a hlubší než cokoliv, co Vila kdy viděla. Sara Elizabeth, řekl tiše, jako by se představoval. Má tvou čelist, řekla Vila. Má tvůj výraz, řekl. Vypadá, jako by se už rozhodovala. Pravděpodobně ano, řekla Vila. Podíval se z dítěte na Vilu. Podíval se na ní tak, jak se na ní podíval v zahradě, když řekla, že ho miluje, neřízená plná verze. Víš, řekl, skoro jsem poslal Carsona pro tu dodávku krmiva. Vím, řekla, jsem ráda, že si to neudělal. Já taky, řekl. Každý den. Venku se arizonské ráno přeměňovalo do podnikání, aby se stalo teplým. A Eli zjevně povolil natolik, aby Carsonovi řekl novinky, protože slyšela Carsona slavit s nespoutaným nadšením mladého muže, který se rozhodl, že je rodina, což byl. Všichni byli tato podivná a funkční a zcela neplánovaná sbírka lidí, kteří si našli cestu k sobě skrze praktickou nutnost a zůstali pro všechno ostatní. Vila na chvíli zavřela oči. Nechala se cítit všechno. Tíhu rána, zvuk malého dechu své dcery, přítomnost svého manžela vedle ní, vědomí, že tento pokoj a tento ranč a tento život jsou její tak plně a zcela, jako cokoliv, co kdy vlastnila. Přišla do Arizony s $12 a adresou cizince a zoufalou pragmatičností ženy, které došly jiné možnosti. Našla v nejméně pravděpodobných okolnostech nejupřímnější verzi sebe sama. Ne tu opatrnou, ne tu řízenou, ale tu, která zasadila levanduly v klimatu, které pro ní nebylo úplně vhodné, a vedla záznamy s důkladností někoho, kdo rozuměl, že detaily jsou místem, kde žije pravda, a kdo dokázal říct, miluji tě prostě, v úterý večer v kuchyňské zahradě, bez jakékoliv přípravy. James Walton se na ní díval 4 sekundy a vrátil ji zpět. Život, který dostala místo toho, stál za každou z těch 4 sekund a každý tvrdý mil po nich. Wilhelmina Reed položila ruku na malá záda své dcery a cítila dech ustálený a nový a naprosto přesvědčený o svém vlastním pokračování. A plně a bez kvalifikace pochopila, že odmítnutí nebylo koncem jejího příběhu. Prostě to byly dveře, kterými musela projít, aby našla ty, které se měly vždy otevřít. Děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď směřujeme k prvnímu milníku. 1000 odběratelů. Pokud vás moje příběhy alespoň trochu oslovily, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Každý odběr je pro mě velkou motivací pokračovat a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v dalším videu.